Prosil už prvního z našich řečníků, nebo teda panelistů, pana inženýra Milana Půčka. Ještě předtím bych teda promítl ty základní otázky, ke kterým jsme vlastně toto zvolali, nebo o co jsme je požádali. Takže budou nás velmi zajímat ty záležitosti. Aha, to se tam objevilo. Můžu poprosit, mám tu nějaký problém. Kde objevilo se to tam? Teknika nevá voltajet. Ne, tohle ne. Já potřebuji tu další. Tak. A teď se to objevilo, jen děkuji. Takže tady máme, ano, všecko šlape, jenom já to neumím. Takže základní otázka je ty nejvyšší priority ve všech třech pilířích udržitelného rozvoje. Potom ty priority v oblasti vlastního řízení místní správy, aby teda byla nasměrována tím směrem k udržitelnému rozvoji. A potom to třetí, to se týká těch překážek, které tomu stojí v cestě. Takže to by byly asi základní ty otázky, na které bychom chtěli slyšet vaše náhledy. A poprosím teda prvního, to znamená pana generálního ředitele. Já se pokusím zkusit svoji prezentaci, snad se to podaří. Pokud ne. Určitě máme tady kvalifikovanou sílu, ta vám s tím pomůže. Já začnu tím, že nejsem politikem. Nikdy jsem politikem nebyl, byť jsem dělal 2,5 roku náměstka ministra pro místní rozvoj, ale byl jsem odborníkem, takže byl jsem odborníkem na politické pozici. Dělal jsem 7 let tajemníka, zase z pozice odborníka, vždycky jsem byl odborníkem, takže rozvoj na místní úrovni, byl jsem tajemníkem městského úřadu na Vsetíně, takže znám ze všech možných úhlů. Mám celkem dobré zkušenosti taky s řízením organizací krajských, protože jsem dělal 4 roky ředitele krajské organizace, dělal jsem ředitele muzea a z hodou okolností jsme se pak vyřešili krizi středních let s mojí ženou a zblázili jsme se a přestěhovali jsme se s ženou do města Tábor se svými 5 dětmi a z hodou okolností jsem se následně stal ředitelem Národního zemědělského muzea. A teďka tady stojím před vámi, nebylo plánované, to byla víceméně náhoda, protože já jsem byl přesvědčený, že už žádnou pozici ve veřejné správě nepřijmu, ale v Národním zemědělském muzeu, protože já jsem ekonom, technik a současně mám historickou geografii a jedna z těch oblastí, kterou Národní zemědělské muzeum dělá, je rozvoj venkova, tak to byla pro mě taková výzva, že jsem nakonec se tím ředitelem stal, víc jsem si myslel, že už se do veřejného sektoru nikdy nevrátím, zejména proto, že o tom vím tolik, že jsem neměl chuť se tím znovu prodírat. V podstatě já vám tady promítnu, v čem si myslím, že jsou ty základní úskalí, proč to někdy funguje a někdy to nefunguje. Začnu takovým prvním příběhem. Máme ho na obrazovce. 2 námořní lodi zařazené do cvičné eskadry byly pryč několik dní na moři v nepříznivém počasí. Sloužil jsem na britské lodi a měl jsem službu na můstku, když se začalo šeřit. Viditelnost byla špatná, na rovnou se vály cáry mavy. Kapitán proto zůstal na můstku a dohlížel na všechny činnosti. Brzy po setpění na pozorovatelně hlídka hlásila světlo na pravoboku. Stojí nebo se pohybuje dozadu, vykřikl kapitán. Hlídka odpověděl, stojí kapitán. Což znamená, že nám hrozí strážka s jinou lodí. Kapitán pak nařídil signalistovi. Signalizujte té lodi, hrozí nám strážka, radí vám změnit kurz o 20 stupňů. Zpátky přišel signál. Signalizujte té lodi. Doporučuje vám změnit kurz o 20 stupňů. Náš kapitán řekl, signalizujte, jsem kapitán, změňte kurz o 20 stupňů. Odpověď zněl, jsem námořník 2. třídy, raději změňte kurz o 20 stupňů. Kapitán byl rozhořen a vykřikl, signalizujte, jsem válečná loď, změňte kurz o 20 stupňů. Teď přišla odpověď, jsem maják. Kapitán změnil kurz, takže
Toto je takové to nejzákladnější sdělení, které vám chci sdělit. Je to přizato od Covey z jeho 7 návyků, úžasné knížky, kterou asi všichni znáte. A je to o tom, co jsem v životě prožíval a možná mnozí z vás také. Lidi prostě nechápou věci v souvislostech. Prostě mají svoji pravdu, za tu pravdu prostě mnohdy bojou. A při tom rozvoji města se to projevuje strašným způsobem. Prostě projevuje se to u politiků, projevuje se to ale také u úředníků. Projevuje se to v podstatě plošně. To znamená, že může se to projevovat i u lidí, kteří tam chodí s různými žádostmi. To znamená, zažil jsem, kdy člověk chtěl za každou cenu změnit územní plán v sesuvném území. On řekl, já tam mám pozemek, všechny sítě tam jsou, proč mi nechcete dovolit postavit tam dům? Jako, vy jste zlí a bráníte mi v tom. Jako, to je prostě to přesvědčení, že mám svou pravdu. A totéž zažil jsem sedláka, který bránil cyklostezce, prostě za každou cenu říkal, tady nikdy žádná cyklostezka nepovede, ten pozemek je můj, já ho nechci nikomu převést. Zažil jsem zaseknuté úředníky, kteří prostě jako kdyby mohli pomoci, ale řekli, já na hranu zákona nikdy nepůjdu a nepomůžu těm lidem. Je to prostě pro mě příliš velké riziko. Takže to chápání v souvislostech a taky někdy ten pocit, že někdo má nějakou pravomoc a prostě může rozhodnout, ničí tu naši místní správu, ničí udržitelný rozvoj a působí nám takové velké problémy. Takže brát úvahu přírodní limity, finanční možnosti, legislativu, to je to sdělení jako kdyby základní, protože já celý život jako kdyby posouvám problémy dopředu a odsekávám ty zaseknuté lidi. Když jsem se stal tajemníkem městského úřadu, tak mi k řízení úřadu stačily 3 slova, 1 věta. A to bylo, proč to nejde. Ti úředníci prostě byli zvyklí říct, tohle nejde a nikdy to nepůjde. Já jsem si vždycky zeptal, proč to nejde. A nikdy jsem viděl ty skalné pohledy, protože to dalo moc práce, ale někdy to prostě nešlo z legislativních důvodů, nebo někdy by to znamenalo prostě dosypat tam nějaké peníze, nebo to nešlo proto, že to bylo v kompetenci toho úředníka, musel by zajít za tím vedlejším úředníkem. Takže úřad jsem řídil pomocí jedné věty, proč to nejde, a postupně se to lidé naučili. Mě bylo tehdy 33 let, když jsem se stal tajemníkem, všichni vedoucí odboru byli od 15 let starší, ale vedlo to k tomu, že ti lidé postupně pochopili, že se na to mají velmi dobře připravit, aby věděli, proč to nejde. A ten syndrom kapitána válečného lidi si mnohokrát vysvětlovali. Když jsem se stal pod náměstkem na ministerstvu, kde jsem šel jenom proto, že Čunek byl tehdy starostou a přesvědčil mě, aby šel s ním na ministerstvo, tak jsem zkoušel tu svou otázku, proč to nejde také, ale tam to nefungovalo. Tam všichni ředitelé odboru měli IQ vyšší než já a významně vyšší než já, tak oni vždycky viděli, proč to nejde. A já jsem pak asi po měsíci pochopil, že musím položit ještě jednu otázku. A to bylo, za jakých podmínek to platí. A v tom okamžiku jsem zase zjistil, že oni věděli, proč to nejde. Já jsem se ptal, za jakých podmínek to platí, jaké jsou omezující podmínky, a najednou všechno šlo. Spoustu věcí se dalo změnit, protože oni vysvětlili, jak by se mělo postupovat, aby to šlo. Takže toto je takové základní sdělení, jako všichni se s ním v praxi setkáváme. Sami někdy jsme v té pozici, že jsme zatvrzelí a zaseknutí a v podstatě nedokážeme ten syndrom kapitána válečného lidi překlenout. Já přejdu k druhému omezení. Já znám spoustu úžasných lidí, kteří jsou starostové, místostarostové, jsou to vynikající lékaři, učitelé, jsou to třeba i vynikající lidé, kteří ve svém branži toho hodně dosáhli, ale když pak přijdou na úřad, jsou úplně bezradní, protože nemají žádný systém řízení, nedokážou ten úřad řídit. Já sám ve své praxi, jakoukoliv organizaci, kterou jsem řídil, řídím pomocí těchto třech brambor. Ta první brambora je vybrat správné věci na úrovni města, to znamená správné investice, správný rozsah veřejných služeb, a to je nesmírně těžké. Říci, co je správné a co správné není. Ta druhá brambora říká správně provádět, efektivně, hospodárně, účelně. Čili už jsme vybrali ty nejdůležitější věci, které odpovídají udržitelnému rozvoji, správně je dělat, efektivně, účelně, včas, kvalitně. No já jsem dlouho věřil, že ty dvě brambory stačí. Protože tohle je známý model, používá ho už v podstatě guru Drucker, guru managementu 50-60 let. A samozřejmě tam je ta třetí brambora, správně komunikovat dovnitř nebo správně zapojovat veřejnost, čili ven. Takže až ten průnik, tam se ta místní politika dělá dobře. Kdo dokáže spoustu věcí dělat uprostřed toho průniku, je skutečně excelentní, vynikající a výborně to funguje. Takže
To je druhé sdělení, mít ten svůj vlastní styl řízení, který pochopí i uklízečka na radnici a držet se ho v podstatě, řídit se jim. Já na to používám ty tři kruhy, je to jednoduché, funguje to, nese to užitek v jakékoliv části veřejného sektoru. Třetí mé sdělení, protože jsem spíše expert na ten pilíř, který se týká místní zaměstnanosti nebo ekonomie, tak vám tam promítám 6 podmínek zásad zdravého finančního řízení, protože já jsem zjistil, že spoustu lidí nesnáší udržitelný rozvoj, ale paradoxně řadu aspektů velmi dobře dělají. To znamená, že já se spoustou lidí nemluvím o udržitelném rozvoji a ptám se jich, chcete třeba dělat mít zdravé finance? Nebo chcete dělat úspory, nebo chcete efektivně řídit svůj úřad. A zjišťuju, že řadu těch aspektů pod tím ti lidé přijímají velmi efektivně, ale v okamžiku, kdy jim řeknou, chcete dělat užitelný rozvoj, tak řeknou, ne, to je fikce, s kterou já pracovat nechci. Ale přitom spoustu věcí naplňují. Takže paradoxně zase znám lidi, kteří říkají, že dělají užitelný rozvoj, a já se jich potom ptám, jak efektivně řídíte úřad. Kolik jste udělali úspor? Kolik jste udělali toho či onoho, tak zjistím, že oni to mají jako vlajkovou loď, ale fakticky ve své realitě o tom vůbec nic neví. Protože to dali si rovnítko, že to je ochrana životního prostředí. A v tom jsou třeba dobří, ale to nestačí. Samozřejmě, pokud se bavíme o udržitelném rozvoji. Jsou tam podmínky jako zadlužování nesmí být na úkor budoucnosti, index provozních úspor, smrtící záležitost pro každého starostu, účelnost, efektivní hospodárnost, ne jako deklarace, jako skutečnost, zejména účelnost, kdo neumí, protože neumíme nastavit cíle ve veřejném sektoru. Minimalizace rizik, rozpočet a celický plán jsou propojeny, rovnováha mezi tím, co občanům dáváme a co se nám vrací. O tom by se dalo mluvit dlouho, já to přeskočím a půjdu úplně do finále. Ta základní otázka je v podstatě, jestli mohou politici ovlivnit udržitelný rozvoj měst a obcí. Já jsem k tomu nakreslil to schéma, protože já ty politiky vidím rozdělené do 4 kategorií. Jedna část je to úroveň toho, zda chtějí nebo nechtějí. A ta druhá část je vlastně, jestli mají znalosti o udržitelném rozvoji nebo nemají. A v tom prvním červeném segmentu jsou politici, kteří nechtějí a nemají. Nechtějí se tím zabývat a nic o tom neví. To je velmi těžká zóna, není jich málo a s nimi se obtížně dá pohnout v podstatě. Paradoxně pak to modré, nechtějí a umí. Oni v podstatě jako kdyby nechtějí, třeba odmítají ten pojem. Ale fakticky v konkrétním provádění jsou třeba excelentní a výborní. To jsou naši spojenci. Ale my je často považujeme za nepřátelé. To znamená, že si z těchto lidí často děláme nepřátelé, protože oni to umí. Umí třeba dělat zdravé finance, umí třeba dělat sociální rozvoj. Ale v podstatě my je považujeme za své protivníky. Protože říkáme, že nechtějí, nedokázali je získat na svoji stranu. Pak je ten žlutý sektor vlevo, chtějí a neumí, ty jsou nesmírně nebezpeční. Protože ti v podstatě jako kdyby mohou napákat tolik škod, jako, že jako kdyby vůli něm je pro některé ten pojem udržitelný rozvoj jako nazývá s velkým respektem. Jako. Takže to je velmi nebezpečná zóna, samozřejmě je dobře, že chtějí, jako, ale a je potřebné je školit, učit, aby se dostali do té zelené zóny chtějí a umí, která je samozřejmě úplně ideální. A má životní zkušenost je, že my málo pracujeme s tím potenciálem nechtějí a umí. My v podstatě je považujeme za nepřátelé, přitom jsou to naši velcí spojenci, jen se musíme naučit změnit terminologii a bavit se o tom v jejich termínech, v jejich řeči a pak v podstatě nám mohou velice, velice pomáhat. To je asi z mé strany všechno, co jsem v tom krátkém čase vám chtěl sdělit. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, potlesk vyjadruje dík. Bylo to skvělé, děkujeme, takový skvělý úvod. A teď bych poprosil pana magistra Petra Štěpánka, který má své zkušenosti jak z magistrátu, tak z městské části Praha 4, takže poprosím, aby se ujal slova. Dobré odpoledne, já si zůstanu tady v panelu, jestli můžu. Já v podstatě se budu držet naopak rizí teda praxe, aby i zároveň teda to nebylo monotónní a jednotvárné. A vlastně ta úplně globální otázka zní, co mohou obce nebo ti, kdo je spravují, udělat pro udržitelný rozvoj. Jak jsme dlouho rostli nebo vyrůstali v tom centralistickém systému,
tak jsme trochu rezignovali na roli obce, ale v těch skutečně demokratických zemích je obec tou základní jednotkou vedle rodiny a má tradici mnohem delší než stát, protože obce vlastně vznikaly mnohem dřív, to byly ty první pospolitosti zemědělský a vlastně mnohem dřív tam ty hlavní rozhodování probíhaly a teprve až potom se to propojilo do městských států, soustátí a pak států, jak známe ten moderní. A i v rámci těch moderních států, i v době třeba vypjatého nacionalismu, byly nositelem pokroku obce, protože ta země, ten stát vždycky byl setrvačnější, vždycky musel uspokojit zájmy venkova, města, věřících, nevěřících a podobně, kdežto ta obec jako malá jednotka mohla být mnohem progresivnější. Když se podíváme na první městské elektrárny, dneska se na ně můžeme dívat jinak, ale tehdy to byl pokrok, nebo první městské plynárny a podobně, tak to všechno probíhalo ve vlastnictví obcí, na území obcí nebo v jejich těsné blízkosti. A úplně stejně dneska obce budou tím transformátorem toho, o co všichni usilujeme, a to je teda jít z té ekonomiky, která je možná materiálně v růstu, ale udržitelně v sešupu. A je to z těch samých důvodů. Ty obrovské celky, než je někdo natočí, tak musí prostě jednat s korporacemi, jednat s občany, jednat s dalšími, kdežto ta obec to rozhodnutí může udělat vlastně jakoby z jedněch voleb na druhé a může to začít posouvat úplně zásadně. Důkazem jsou už dneska poměrně velké obce, třeba v západní Evropě, které přišly vlastně s koncepty úplně jednoduchými, ale vlastně radikálními, jako třeba, že na území té obce se prostě nebude stavět v zelení a bude se stavět jenom na místech, která už jsou nějakým způsobem dřívějším rozvojem zasažena. Říkáme tomu brownfieldy nebo všelijak, ale to je celkem jedno, ta definice nemusí být vůbec takhle úzká. A ve chvíli, kdy tohle uděláte, tak je to úplně jednoduché administrativní opatření, no politické, prostě se odhlasuje příslušný územní plán a ta věc platí. A je už pak vlastně těžký strhnout zpátky, samozřejmě všichni, kdo mají ty pozemky, zelení se to budou snažit tlačit, ale jestliže tu věc pochopí obyvatele, vezmou si za svou, tak to tak je. A pak je spousta věcí, které jsou drobné, jde je dělat izolovaně, aniž by si to město uvědomilo ještě jako tu trvalou udržitelnost, jako ideologický koncept a aktivně se k ní přihlásilo. To v té fázi ještě vůbec nemusí, ale mohou mít zcela zásadní dopady. Já dám jako příklad dvě věci, které jsem udělal v pilotních projektech jako radní ještě, zcela úmyslně, abych ukázal, že to jde v tomhletom zatím setrvačném českém prostředí, kde se ještě drtivá většina politické scény trvalé udržitelnosti nepřihlásila, nebo se k ní přihlásila jenom verbálně. A vlastně říci si, proč se v tom nepokračovalo, nebo jak v tom se pokračovalo. Ty dvě věci jsou úplně jednoduché. Někdy si někdo vnukl nápad, že vlastně v kanalizaci je uloženo obrovské množství energie, kterou žádným způsobem nevyužíváme. A ta nějakým způsobem prostě postupně vyprchá kanály a absorbuje se do země, která prostě je o pár stupňů teplejší a nikdo z toho žádný užitek nemá. A tak jsem nechal na Chlického ulici do kanálové roury, jsem ji nechal vlastně jako vyizolovat, no to není izolace, protože je tam v tom tepelný čerpadlo, ale je to vlastně látka, která to teplo rovnoměrně, jak se rozvádí uvnitř toho kanálu. V tom je normální výměník vlastně pro tepelní čerpadlo, tak jako ho můžete mít na zahradě nebo prostě kdekoliv jinde. A tak, jak tam prostě tečou ty splašky, které mají nějakou určitou teplotu, tak z nich vlastně teda stejně, jako kdyby se to měli v potoce nebo na zahradě nebo za domem, tak vlastně dochází k odebírání toho tepla. Nechal jsem na to přidělat školu, je to tam Cítá lidová škola, umění dneska základní umělecká škola. A je to hned, jak se rozdvojuje Plzeňská Vrchlická, když je to po Vrchlického domu, tak po pravé ruce je taková malinká starší budova.
A vlastně ta škola od té doby, ještě se tam teda instalovalo topení ústřední s rozvodem z plynu, ale od té doby se to vlastně nezaplo. Bylo to dělané tak, že by se to mělo zapínat při nějakých minus asi 7 stupních, ale zatím to funguje prostě pořád. Tak to je jeden perfektní příklad, kdy to město má pod sebou neuvěřitelné množství energie, který vůbec nevyužívá, kromě tohohle jediného pilotního projektu. Vlastně jediný, kde se tohle teplo využívá, je, když ta voda teda doteče na tu čističku, tak tu energii, kterou ještě nestratila, tak tam teda ty mikroorganismy využijí k růstu. Ale to je už jenom zlomek té pouhé energie. Přitom vlastně každý sběrný rouře kanalizační z každého sídliště může být vlastně takovýhle výměný, kde se to teplo vlastně může využít ze zbytku v podstatě. Jako já prostě se musí dát pozor, aby to nešlo na hranici zámrazu, ale jinak vlastně ta energie se dá využít ze zbytku. Tak to je jeden příklad a tenhle pilotní projekt vlastně teď jde o to, aby měl někdo odvahu ho překlopit v reálný, protože tam nákladové problémy nejsou, když to dáváte do hotových rour, tak to samozřejmě stojí hodně, ale když to tam dáte v době, kdy tu kanalizaci buď opravujete, nebo nově budujete, tak to nestojí skoro nic, protože ten výkop pro tu kanalizaci děláte stejně, tu rouru tam dáváte stejně, takže jde jenom o to, aby se ta roura zevnitř potáhla tlumčima, ale to už je vlastně, když se to všechno kope, tak i když si dáváte na zahradu, tak víte, že na to teplný čerpadlo nejvyšší ten výkop. Tak to je jeden příklad. Druhý příklad, který vám dám, je biologický odpad. Biologický odpad ve městě je vlastně předvídatelná množina, protože zase i ti, kdo jako nejvíc smrhají třeba s jídlem a podobně, tak víceméně všichni ho produkujeme stejně, protože prostě je to limitované tím, kolik toho domů nanosíme v těch taškách nebo navozíme v autě a kolik toho jakoby projde přes tu kuchyň a kolik toho jde ven. Takže vlastně to není něco, co se jak jsou ti spovykanější, pohodlnější, třeba víc jedí, co se řádově mění, čili to víme přesně kolik toho je. Na druhou stranu je to obrovský podíl objemu, podle toho, co všechno tam započítáváme, jestli i odpad ze zahrád a z parků a tak prostě jsou to desítky procent. Tam teď jako prostě v těch definicích nám to bude lítat, ale jsou to prostě desítky procent. A tohle všechno vlastně dneska jde do směsného odpadu a ten končí, buď to na skládce nebo ve spalovně. Na skládce to zabírá místo, když to řeknu laickými slovy, a smrdí to tam a ještě vlastně se z toho vytváří plyny a v uvozovkách močůvka, teda která znečišťuje vodu a plyny ovzduší, včetně plynů, které tedy způsobí oteplování, metán a podobně. Takže to je naprosto nežádoucí a ta druhá forma je spalování, tam můžete říct dobrá, řekněme, že to je spalovna, která je využita na centrální zásobování teplem a tak dál, takže se to teplo z toho využije, ale ve výsledku zase, je to mokrý, takže pálíte vodu, voda samozřejmě už je oxidovaná, takže ta už nehoří, takže vlastně ten proces toho hoření se jenom de facto zhoršuje. A přitom jde tenhle odpad sbírat zvlášť a se s ním dělat dvě věci. Buď to teda kompostovat čistě, pak je to vlastně jenom návrat do biomasy, kterou lze nějakým způsobem dál využít. V případě, že je čistá, tak bez zbytku, v případě, že je kontaminovaná, tak na rekultivace a na nezemědělskou produkci, ale pořád to jde. A nebo teda se může využít částečně energeticky a částečně teda zůstatková biomasa, to je to, čemu říkáme bioplynová stanice, dá se tomu říkat bioreaktory. Prostě může to být v různé škále využití, ale je to zase věc úplně vlastně triviální, z hlediska organizace není o nic náročnější, než tam stojí ten kontejner na to sklo, nebo na plasty, nebo na další. Takže vlastně už se proto ani nezavádí celý další systém. Je otázkou, jestli tu hnědou popelnici přidat na směsný odpad, anebo jestli teda jí dát do těch recyklačních míst a přidat k těm modrým žlutým popelnicím, ale v zásadě je to jedno z hlediska toho následního kroku, protože z toho i z toho místa se odveze. Takže to jsou dva perfektní příklady, kde i když to, které jsou neradikální,
ale naprosto zásadním, a i když to město si prozatím, nebo ta obec tu trvalou udržitelnost jako vlastně koncept, já ani nechci říct ideologický, protože to není ideologie, to je prostě jedna a jedna jsou dvě. A i když si ho nutně aktivně nevezme za své, tak prostě jednu věc po druhé může dělat. A teď teda, že už bude čas na dalšího řečníka, tak těch věcí je v podstatě neomezeně. Jo? To prostě, když se podíváte, střecha rovná se držák pro solární panel a tak dále a tak dále. Čili obec může obrovské množství věcí, nemusí je vůbec dělat radikálně a může navazovat na stávající infrastrukturu, v který to prostě jde, aniž by to stálo miliardy a aniž by se dělali nějaký velký politický potrnace. Já se teda během toho, až budou mluvit zase další, tak já se pomalu vypařím a domluvili jsme se s Janou Klamínkou, že to bude pokračovat teda za pozvané zástupce té koalice. Takže děkuji za pozvání a pozornost. Děkuji. Já bych poprosil pana doktora Roušara, starostu městské části Praha 21, újezd nad Lesy, aby nám řekl jeho zkušenosti, jak on to vidí. Děkuji za slovo, dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi nejprve, abych poděkoval za pozvání sem na stůl, protože já jsem tady mezi vámi strašně rád, protože se tady strašně rád vidím. Takže děkuji za tohleto dobíjení v té naší politické kampani, kterou dneska politici všichni vedou. Já dám úplně jiný pohled, možná, že politik by mohl to udržitelný rozvoj udělat to, že by si nabil telefon, aby mu to nekikslo, tak uvidím, jestli tu prezentaci, kterou jsem si pro vás připravil, jestli můj telefon zvládne. Položil jsem si otázku, jestli může politik ovlivnit rozvoj udržitelného života. A nadepsal jsem to ano, ale. Takže to je taková jednoznačná věc, je ta odpověď. A v druhém slajdu říkám, musí se udržet ve funkci. A to myslím naprosto vážně, protože udržitelný rozvoj, to není běh na krátkou vzdálenost a na krátký čas. A aby to mělo nějakým způsobem smysl, tak ten politik, který je nakloněn této vizi a naplňování určité jako politiky, tak skutečně tím politikem musí se udržet, protože je v těch čtyřech volebních období nebo v těch čtyřech letech těch volebních cyklů je tak strašně málo času, abyste se věci naučili, abyste věci pochopili, abyste si je dali do skládanky, abyste navázali na to, co je hotové, abyste udělali kousek vpravo, kousek vlevo do toho správného směru. Že tu máte zase volební kampaň a začínáte s novými partnery, s novými úkroky vpravo vlevo, hledání nových směrů, hledání toho udržitelnosti. Takže myslím si, že skutečně to čtyřleté volební období a to, že se politik musí udržet ve funkci, aby tu udržitelnost mohl prosazovat, je klíčové a důležité. Pak si myslím, že je důležité zmínit, že ta koalice, která vzniká na těch městských částech nebo na obcích, nemá vždycky stejná východiska a hledá se vždycky kompromis. Takže je důležité, aby v každém konání a v každém okamžiku se ty politici dokázali správně rozhodnout, který ta křižovatka vpravo nebo vlevo je ta správnější, abychom se snažili přiblížit k tomu ideálu, který se nikdy v té koalici nedocílí, protože je to opravdu zhluk různých názorů a nutnost činit kompromisy. A tak to je, tohle jsem v tom čtyřletém období poznal na vlastní kůži, věci, které chcete prosadit, tak většinou se jich vzdáváte hned na začátku, protože vidíte, že to není prosaditelné a hledáte ten kompromis, jak se k těm cílům a k těm bodům těch cílů a k těm vizí přiblížit. A když pak dojde na lámání chleba a má to způsobit nějaké skutečně rozhodující změny i třeba v chování toho úřadu, tak musím říct, že přijdou nepopulární věci, kdy ne vždy se všemi ten udržitelný rozvoj se dá realizovat. A to je taková zvláštní věc, protože to slovo udržitelný rozvoj je tak pro někoho iritující, že někdo není ochoten vlastně na ten slogan nějakým způsobem reagovat a není ochoten ani pochopit, co zatím je. A to musím říct, že jsem se setkal ve své čtyřleté praxi často a dokresluje to i tu situaci, že to čtyřleté období někdy v té obci, když začínáte, je příliš malé období na to, abyste udělali těch stupínků víc. Já jsem si tady připravil takové kostky udržitelného rozvoje, tak jak já to vnímám.
Starosta eterník musí být na jedné vlně. Já už jsem to tady zmiňoval. Já jsem přesvědčený, že rozvoj k rozvoji udržitelného života v obci má daleko blíž nepolitik tajemník než politik. Protože pokud politik, starosta, nemá k sobě člověka, který řídí ten úřad ve smyslu udržitelného rozvoje a není na stejné vlně v této filozofii, tak se tam ztrácí spousty drahocené energie v té vzájemné komunikaci a vzájemné vyjasňování. A protože ten politik nemá tu personální zodpovědnost toho managementu těch jednotlivých lidí, tak mu to trvá mnohem díl. Takže já jsem přesvědčený dneska to, že ten politik může udržitelný rozvoj ovlivnit zejména tím, že pokud mu to koalice nebo ta politická situace umožní, tak musí zvolit správného tajemníka, který je na téhle plně jaksi trošilinku zdatný, nebo alespoň ochotný být v tom správném kvadrantu, to znamená dospět brzy do té zelené umím a chci. Tak pak je strašně klíčový mít většinu zastupitelstvu. Na městské části z našeho pohledu, kdy má naše koalice nemá většinu, tak jsme neprosadili řadu věcí, které jednoduše v zastupitelstvu neprošly, protože byly nepochopeny. Chtěli jsme strategický plán, chtěli jsme přijmout strategické indikátory, chtěli jsme měřit cíle podle čísel, ale to naše opozice, ani část naší koalice nepochopila a jednoduše jsme to neprosadili. Takže pro udržitelnost je klíčová většina v té koalici. Musí být zapojená veřejnost, to si myslím, že je klíčový, protože bez té veřejnosti to je nesmyslný. A jak tady měl pan Puček, který je pro nás velkým vzorem, tak ty tři bubliny, které se protínají a ta správná komunikace je, myslím si, klíčové a důležité v těch prapůvodních začátcích, protože nemusíte přemýšlet o nějakých složitých projektech, ale tu správnou komunikaci vůči vašim občanům musíte vést správně. A to je někdy až nadlidský úkol, aby jsme úředníka přehodili do takového otevřeného komunikativního člověka, který těm lidem vysvětluje ty kroky, které tak činit musí. Já jsem se chtěl tady v těch 8-10 minutách zmínit a zastavit u legislativy. Já si myslím, že se legislativa dneska nemusí měnit, že se dá na ní stavět. Alespoň mě ta legislativa nechybí. Já ukážu vám to na jednom konkrétním případu. Ale myslím si, že bohužel je tady zakořeněná překážka v samotném tomu pojmu udržitelný rozvoj nebo trvalé udržitelný rozvoj. Přátelé, já si opravdu myslím, že za ty 4 roky, co jsem komunikoval s občany, tak to je něco jako biomasa. Něco se někdy stalo ve společnosti a biomasa je zprofanované slovo a už se to nikdy nevrátí. Udržitelný rozvoj má strašně negativní náboj. Řada lidí skutečně jenom tím, že se začnete bavit o udržitelném rozvoji, se tak začne negativně vymezovat, že je nikdy lepší o tom udržitelném rozvoji vůbec nemluvit a jen tak konat, protože to konání nikomu nevadí. A ta komunikace o udržitelném rozvoji někoho strašně irituje. Takže tohle je moje zkušenost a moje rada. Tam, kde cítíte, že je nějaký napětí nebo nějaký odboj, tak zkuste přestat hovořit o udržitelném rozvoji a jenom dělejte ty činnosti a ty kroky, které ty projekty, které ty udržitelné činnosti jsou. Vnímám to, ale přesto, že jsme tady v tomto publiku, tak já vám říkám reální zkušenosti z praxi, protože takhle já, když mluvím s kolegy občany, s našimi občany, druhá, třetí věc je základní neznalost, co to ten pojem je. A ono je to tak, že když člověk neví, co ten termín znamená, tak se dostane úhrem do takové nejistoty a do takového tápání, že dokovat nepřesně nepozná, o co se jedná a že to není nic složitýho, že to není žádné zprosté slovo, že to není nic nebezpečného, že to nebude stát nic, že to je jenom snaha o nějaké pochopení, nějaké filozofie. Tak tam je, myslím si, velká výzva pro nás všechny a to je možná jeden z těch nejdůležitějších a nejhlavnějších úkolů, které tady byly v té otázce položeny, abychom společnost edukovali, protože co přijdou po nás, když budou začínat úplně ve stejné, tak oni ztrácí spousty času, až tady jenom budou politici, kteří jsou na téhle vlně edukovaní a jsou ochotní a umí to, tak si myslím, že ta společnost bude mnohem rychleji. Já jsem, když jsem říkal příklad, tak já jsem vám to chtěl, příklad na tu legislativu, já jsem vám to chtěl ukázat na jedné praxi. Když vezmete stavební zákon a dáte si do vyhledávače v tom PDF-ku nebo v tom Wordu, kolik slov je ve stavebním současném zákoně udržitelný, nebo kolik je tam jejich různých tvarů, udržitelnost, udržitelný, udržitelná,
tak zjistíte, že ve stavebním zákoně současně platném je 38 slov té udržitelnosti. Ten zákon je o udržitelnosti. A přesto v reálné praxi to slovo je jenom pojem, který se naprosto nenaplňuje, protože stavební úřady, které ten zákon mají nějakým způsobem obhajovat a ministerstva, které ho mají nějak objasňovat, tak se tím pojmem jednoduše neřídí. Takže já si myslím, že jeden z hlavních úkolů opět politiků je, aby trošilinku dohlídli i na, a teď nezlobte se, to není vstupování do státní správy, ale do ovlivnění té metodologie a metodiky, aby ti, kteří jsou zodpovědní za dohlížení na výkon státní správy, aby znali tyhle ty pojmy a dokázali to přesně přenést, co ten stavební úřad může s tím pojmem udržitelnost udělat. Když se podíváte na ten stavební zákon detailně, tak zjistíte, že on má dvě části, takovou tu technoprací, tu technickou, tu inženýrskou a takovou tu plánovací. Jako kdyby to dělaly dvě různé osoby. Ta jedna je skutečně o udržitelnosti, ta druhá je o technokracii a ty zákony nemají tu vlastní propojku. Ale já z tohoto pohledu musím říct, že ten pojem je nic, protože za tím pojmem je nějaká činnost lidí a nějaký duch, který je provází a nějaký kompromis, který na těch křižovatkách toho reálního života přichází. A já zakončím ten svůj čas dvěmi příklady, nebo dvěma příklady z městské části. Klánovický les, kterou jsem tady na jedné prezentaci zmiňoval, jsme ochránili před golfovým hřištěm jedině tehdy, když jsme se stali politiky. My jsme 6-7 let skutečně byli občanským sdružením, měli jsme petice tisíce, desetitisíce lidí, ty politici na nás nereagovali. Stali jsme se politiky, abychom udělali komplot těch lokálních politiků, aby jsme tomu magistrátu řekli, pozor magistráte, jestli nezmění ten územní plán, tak my tě tady potopíme, my se rozpadneme a ty politici konečně slyšeli tím suchem, který nám dali a územní plán jsme změnili. To je jeden věc. Zachránili jsme les před vykácením a před golfovým hřištěm. Dneska se v městské části řeší trošku složitější kauza, protože tam jsme rozhodovali mezi veřejným zájmem a ochranou lesa a mezi golfem, tedy soukromým biznesem. Teď se řeší v městské části, jestli máme vykácet kus toho lesa u nádraží, abychom udělali P+R a udělali jsme udržitelnou dopravu do Prahy. A to je najednou hodnocení zcela úplně jiné, protože hodnotíme dva veřejné zájmy. Jeden veřejný zájem na zachování celistvosti toho lesa, protože když ho takhle vybinkáme jedno, tak on už nebude. A ten druhý veřejný zájem podporu té městské hromadné dopravy a udržitelné dopravy. Obě dvě slova mají udržitelnost a teď máte váhat. A tam musím říct, že to je najednou politikum, které se dostává do té politické roviny, protože ty koalice, ty opozice mají své nějaké názory, jeden chce podporovat tu udržitelnou dopravu, jeden chce hájit ty lesy a ty stromy. A najednou i v těchto situacích, i když všichni by byli zastánci toho udržitelného rozvoje, tak se dostáváte do střetu a do systému, kdy si přestáváte rozumět, protože vlastně nevíte, co je správné. A v systému, kdy ta Praha ten koncept nemá, kdy říkáme, to P+R parkoviště by mělo být někde na kraji Prahy a ne až za Prahou v té naší okrajové části, že by to mělo být prstencem před Prahou, ale ne teda v naší části, aby nám tam všichni jezdili a stali jsme se postupně Černým mostem, který na to doplatí. Nechceme Černý most na úkor Klánovického lesa. Jsou situace, kdy ten lokální politik, i když chce razit správný směr, tak nakonec trošilinku tápe, protože to správné řešení hledá. Takže já jsem ještě jednou děkuju za pozvání a když bych řekl to nosné, co jsem vám přišel říct, tak opravdu nejdůležitější priorita politika prosazující udržitelný život a rozvoj je udržet se. To je trošku krutá pravda. A teď bychom poprosil bych paní doktorku Plamínkovou, starostku ze Slivence, aby nám přednesla, jak ona má zkušenosti už z dlouholetého starostování v obci. Děkuju. Mě tady, když tady kolega Roušar teď říkal o těch dvou veřejných zájmech, tak mě napadlo jedno, to není ani přísloví, ale prostě takový bonmot, když se střetne pravda ze lží, bývá to zlé, ale ne tragické. Tragické je, když se střetnou dvě různé pravdy. To je přesně ten případ, který teď tam musí řešit.
Já ke Slivenci. Já jsem starostkou Slivence 8 let, předtím jsem tam byla 8 let zastupitelkou zvolenou na kandidáce ODS. To nebyl žádný med, protože prostě ti lidé to dělali stylem, který mě šel teda hluboce proti srsti a prostě měli úplně jinak posazené hodnoty, ale zase jsem pochopila, o čem to řízení té městské části je, což je prostě vždycky dobré, protože když člověk přijde úplně zvenčí, tak často nadělá spoustu chyb, kterých my jsme se mohli vyvarovat. Já jsem potom dala, protože už jsem opravdu měla pocit, že takhle to nejde, dohromady sdružení nezávislých kandidátů a před 8 lety jsme chtěli tam udělat takovou jako pěknou šťavnatou opozici a my jsme vyhráli ty volby. Ono takhle se tam dostává spousta vlastně starostů, že to je vlastně vzdor určité stávající moci a pak se s tím nějak musí popasovat. Teď kandiduju teda po třetí, nemáme tam teď už ani žádnou opozici, takže já mám tu situaci oproti tady kolegovi Roušarovi velice jednoduchou. Víte, já tam nemám tajemníka, takže se nemusím dohadovat, s tajemníkem jsem sama tajemnící zároveň, protože tam, kde není tajemník, tak automaticky ze zákona po obcích starosta zastává post toho tajemníka, nemám radu. Takže prostě vlastně spoustu těch kompetencí mám já a nemám koalici, protože máme 8 míst z 11. Teďkon v těch dalších volbách jich budeme mít z těch 11 buď 10 nebo 11. To už víme, protože víme, kolik, že tam proti nám skoro nikdo nekandiduje. Takže ta situace v tom Slivenci je relativně jednoduchá, přehledná, mám velmi dobré zastupitele, obětavé, pracovité, nemohu vůbec si stěžovat. Takže v podstatě řekla bych, že jsme takový jako modelový příklad toho, co se dá udělat, když ty podmínky jsou optimální, až na jednu, o který se potom zmíním. My jsme tam, samozřejmě, když jsme tam přišli, tak jednou z prvních věcí bylo, že jsme udělali strategický plán rozvoje té městské části, protože tam nebylo nic. Ono, jako ne, že by se bývalý starosta dělal nějaké věci ad hoc, nedělal nic, takže prostě jako ani nic v podstatě nepokazil, ale ani nic neudělal. No. Takže my jsme si stanovili teda nějaký strategický plán rozvoje, dělali jsme ho na koleně, protože prostě nemáme peníze, to je to, co jediný nám teda opravdu chybí, že by se tam dalo dělat těch věcí mnohem víc, kdyby na to bylo trochu víc financí. Zavedli jsme úspory, velké úspory, protože právě jak nemáme ty peníze, tak mi bylo jasný, že jediný, na čem můžeme šetřit, je vlastně chod toho vlastního úřadu, kde ti úředníci samozřejmě docela brblali, ale potom už se to nějak tak jako obrousilo a oni si zvykli, že prostě bohužel budou mít víc práce a tak jako se je snažíme, když nemáme peníze, tak se je snažíme motivovat tím, že nadchnout pro tu společnou věc, protože prostě dělají na rozvoji své obce, své městské části, žijí tam oni, žijí tam jejich děti, rodiny, tak jakože to děláme jako si pro sebe. A to je docela motivace, která funguje v těch menších městských částech. Nevím, jak moc, čím je to asi větší, tím je to obtížnější. Takže to byly ty úspory. A pojem udržitelný rozvoj já tam moc nepoužívám, ono to ani nikoho jako tak moc nezajímá, ale v zásadě ty věci, které tam děláme, k tomu udržitelnému rozvoji směřují. Je to prostě sada věcí, snažíme se samozřejmě udržet všechny ty pilíře, všechny tři jako konzistentně pohromadě, takže finance se snažíme využívat opravdu maximálně efektivně, hospodaříme s každou korunou, takže já říkám, že kdyby Praha hospodařila tak jako malé městské části, tak je v hlubokém přebytku a vůbec by nemusela přemýšlet o tom, kde se bere na nějaké svoje projekty. V životním prostředí, tam je to samozřejmě jednoduché, my jsme tam udělali si myslím docela dost věcí. Jednou z prvních bylo to, že jsme dali zateplit budovy, které patří městské části, protože si myslím, že máme jít příkladem, ono teď jsou to docela dobré, ty dotační programy Evropské unie, takže to se na to dá docela s výhodou použít. Udělali jsme projekt velké pasivní mateřské školy a tělocvičny a tu tělocvičnu, ta nám teď zbývá, ale tu školku se mi podařilo prosadit,
prosadit na magistrátě, protože to byla velká investice, my bychom na to nikdy neměli a podařilo se mi přesvědčit politiky, že tedy můžeme-li přijmout 3% dětí a 97% musíme odmítnout, takže je něco špatně, na což teda po podivu i minulé vedení magistrátu slyšelo, takže nám docela vyšli vstříc a ta pasivní školka se tam postavila, takže je to vlastně první v Česku, je veliká, krásná, vyčítají mi, že je udělaná architektem, že kdyby se to dělalo z kontejnerů, takže by to vyšlo o něco levněji, ale já si teda skutečně nemyslím, že by zrovna Ausgerechnet se muselo šetřit na dětech. Myslím, že magistrát má možné zdroje úspor zcela jiné. U té školky teď děláme, když už je teda školka pasivní, třeba jenom abyste viděli, jak tam vypadá ta atmosféra. Třeba najednou přišli radní s tím, že musíme najít někde úspory za 10 milionů. Prostřed stavby, která probíhá, prostě to jako nejde, že jo? Prostě, když to probíhá, tak už je jako pozdě na tom něco měnit. Ale takže se teda nebude, na co ta zelená střecha a proč by tam měla být zelená střecha a tak. A taky jako škrtli nám prostě zelenou střechu. A architekt Brotánek prostě jako prokázal, že teda bez té zelené střechy to nebude fungovat tak, jak má. Věnoval na to sazenice, oškuval si svůj barák a věnoval na to prostě sazenice. A my jsme to tam prostě s rodiči, s paní ředitelkou a s učiteli prostě si dosázeli sami. Takže se nám takový ty nejhorší jako zvrhlosti, kterýma chtěli tu školku poničit, podařilo odvrátit. Ale není tam fůra věcí bohužel dodělaných. Ale školka funguje, zaplať pánbu. U té školky, když už je teda takhle pěkná, ekologická, tak jsme chtěli vybudovat ekologické hřiště, takže teď se tam staví takový to přírodní hřiště, kde to nebudou jenom prostě nějaký, jak tam děti mají skluzavky nebo takový ty prvky a skáčou na nějakou gumu mělohmotnou, tak tady budou mít opravdu to takový všechno přírodní. Taky jsme k tomu, jako nemotivovala jsem ty rodiče, podívejte, je to přírodní, ale motivovali jsme tím, je to levný, můžeme si fůru věcí udělat sami, zapojili jsme do toho ty rodiče, zase takový ten komunitní život se tím propojil, oni jsou ochotní udělat fůru věcí, když je to pro jejich děti, takže si myslím, že to prospělo velmi i jako atmosféře a životu v té obci. Hřiště se teď teda staví, protože jsme na to nějaký peníze věnovali, protože ty prvky zas musí být certifikovány, prostě, když to řeknu stručně. Udělali jsme z nějakého projektu, který jsme před časem dostali od nadace VIA, tam obecní louku, to nám v rámci pozemkových úprav tam věnovali, nebo vyšel na nás prostě takový velký pozemek za obcí v extravilánu, tak jsme si říkali, co s tím, no tak ono by bylo pěkný, tady udělat les nešel kvůli územnímu plánu, tak jsme říkali, no tak to bude louka tam půjde, a když už louka, tak jsme vymysleli květinovou louku, takže jsme na to sehnali krásný květinový osivo a máme tam super louku prostě, ano, s kopretinama a ze všim je to moc pěkný, a protože nás požádali motýlkáři, aby jsme jim tam všechno to nesekali, že motýlci chudáci nemají co papat a umírají hlady, protože jak se všude všechno seká, tak tam část jako necháváme vždycky, aby teda měli ty motýly co žrát. Podařilo se tam vysázet velké množství biokoridorů podél celého jižního slivence právě v rámci těch pozemkových úprav, takže máme vlastně největší přírůstky zeleně, biocentrum, je tam několik hektarů a biokoridorů v celé Praze. Takže to jsou takové ty věci, ne, jako bych řekla, ekologické. Věnovali jsme pozemek magistrátu na biokompostárnu, protože oni pořád klíkali, že nemají ty kompostárny kde postavit, tak snad se tam teď začne budovat, protože zase nemůžou jako najít peníze. Lidi tam zatím mají kompostovací, takový ty kompostovací biokompostejnery. A snažíme se i o udržení toho sociálního pilíře, jednak teda se snažíme samozřejmě dělat věci pro, my jsme městská část, kde je hodně rodin s dětma, takže děláme primárně pro ty rodiny s dětma, založili jsme tam rodinné centrum a takový klub z bývalého bytu, kde teď je asi 60 kroužků, velice dobře to tam funguje, je takový, podporuje to prostě život v té komunitě a musím, že tam jako ta atmosféra v té obci je velmi dobrá v tom, že je to taková jako ostrůvek pozitivní deviace v moři, takové blbé nálady, že třeba najednou jsme koukali
že tam u rybníka nám na zábradlí přibyly pelargonie. Já jsme si říkali, kde tady pelargonie, co? A ona nějaká paní prostě měla pocit, že našemu rybníčku chybí pelargonie a tak je tam koupila. A zase, když to tam nějaký ožralové při cestě z diskotéky naházeli do rybníčka, tak se zase přišli jiní lidi, kteří tam nefouknout člun, vylovit ty pelargonie a dát je zpátky a ještě tam přidali další. Jo. Takže myslím si, že my v tomhle směru fungujeme docela dobře, děláme i akce pro seniory, protože to je taky taková skupina, velmi, která potřebuje tu komunikaci a péči, teď se tam pro ně bude, ale to je soukromá investice, budovat velký domov pro seniora. Prioritou je samozřejmě udržet ty seniory co nejvíc doma. Tak já myslím, že to jsou takové ty příklady té udržitelnosti prostě v praxi, když tak se potom vyptejte. Takže děkuji. Jako z malé obce vlastně a teďko bychom přešli na trochu větší městskou část a to je Praha 12, Modrany. Poprosil bych paní místostarostku Jandovou, aby nám sdělila své zkušenosti, jenom podotýkám, že městská část je vlastně v kategorii C místních agent 21. Budeme tady mít dokonce potom kategorii B, ještě vyšší, pan kolega inženýr Klusák, ale ten přijde až potom. Takže, já musím říct, že mi paní kolegyně trošičku jaksi zkazila úvod, který jsem si v duchu připravovala, protože jsem chtěla říct, že problémem udržitelného rozvoje je, že se městská část nebo obec nedá řídit jako firma. Ale teď jsem slyšela, že vlastně malá městská část, skoro takto, takovým diktátem pozitivním se skoro dá řídit, nebo že, já si dělám legraci, je to konsenzus, ale je to o něco jednodušší. Každopádně právě proto, že nejvyšším orgánem vlastně obce nebo městské části je zastupitelstvo, které má určitý počet lidí, tak pokud se chce obec opravdu, jak si tomu udržitelnému rozvoji věnovat, to znamená, musí se přihlásit vůbec k té myšlence, tak se na to musí shodnout minimálně ta koalice, jak říkal pan kolega, ještě lepší a je, aby k tomu v podstatě přistoupilo celé zastupitelstvo. A to je tím principem, kdy se k tomu přihlásí, je právě třeba přihlášení se k místní agendě, která je vyloženě vlastně takovým návodem obcí, pokud chtějí veřejně deklarovat a chtějí se systematicky zabývat právě tím udržitelným rozvojem. Druhá věc je, že musí také dojít k tomu konsenzu mezi úřadem i těmi politiky. Tady byla ta tabulka, kde tedy ano, ne u těch politiků, ale ono by k tomu měla být další tabulka, jak říkal i pan kolega, že musí k tomu politikovi, který chce, být ten aparát, který taky buď chce, jestli je toho schopen, nebo je ochoten se tou problematikou zabývat, protože ten úřad jako takový řídí tajemník a pokud nedojde k tomu konsenzu mezi oběmi složkami, tak se to pak naplňuje velmi, velmi obtížně. A pokud nedojde k tomu konsenzu v rámci zastupitelů, tak pak asi už záleží vždycky na tom politikovi, na jeho kompetencích, jestli tedy začne ty principy se snažit jaksi prosazovat jen v rámci toho, co může. A to tedy zase, když kolegyně vypráví jaksi svůj příběh, já mohu říct, že jsem vlastně 8 let měla v kompetenci životní prostředí, pak 2 roky jsme byli v opozici a teď 2,5 roku vlastně zakončujeme zase jaksi ve vedení radnice a je pravda, že mnoho věcí na začátku člověk neumí, je přímo závislý na tom, jak jsou naladěni nebo k čemu směřují úředníci, protože to je jeho aparát, to jsou ti, kteří zejména ze začátku ví,
víc o těch věcích než ten politik, který přijde, a ty zkušenosti, které získá, pak naopak může využít i k tomu ovlivňování toho úřadu. A já si myslím, že důležité je to, aby ten udržitelný rozvoj, aby se proto rozhodlo celé zastupitelstvo, aby tedy došlo k tomu, že se naplňuje ve všech třech pilířích, protože je hezké, pokud třeba jeden člověk má určitý záměr a snaží se ho prosazovat třeba v životním prostředí, ale chybí tam pak potom ten druhý pilíř, třeba ten sociální. Takže u nás na Praze 12 se podařilo to, že jsme začali třeba s komunitním plánováním sociálních služeb už v roce 2004. Kolegové nebyli ochotní se přihlásit třeba k místní agendě, ale vlastně jsme začali ty principy některé už naplňovat alespoň v té sociální oblasti, že tedy ten úřad se snažil komunikovat s lidmi a plánovat ty služby podle jejich potřeb, ne podle toho, jak si to někdo vymyslí od stolu. A právě třeba v té oblasti životního prostředí jsme naopak šli těmi krůčky, že jsme se snažili drobnými projekty k tomu udržitelnému rozvoji se přiblížit. Myslím si, že se nám podařilo například velmi dobře zapojit občanskou společnost, zejména prací nebo zapojením části veřejnosti do různých grantů, na které jsme získali podporu, například z nadace partnerství, VIA a podobně, které ty principy některé vlastně už měly v těch podmínkách toho, za kterých se daly ty granty získat. Takže těmito, vůbec tím, že se podařilo prosadit tu spolupráci s neziskovými organizacemi, protože jak říkala paní kolegyně, například v ODS před těmi 10 lety k ním byla velmi taková nedůvěra, tak já můžu říct, že nakonec po těch 8 letech jsme se přihlásili právě i k té místní agendě na konci roku 2010. To zastupitelstvo to schválilo jednohlasně, požádali jsme i o grant z revolvingového fondu Ministerstva životního prostředí na zpracování strategického plánu. A tím pádem vlastně to byl pokyn i pro úřad, že se má začít tímto způsobem chovat. Kdybych měla, nebo to, co tady říkal pan Štěpánek, tam bych zase viděla docela důležité, aby byly zpracované strategie, třeba energetická koncepce hlavního města Prahy. Pokud by byla dobře zpracovaná, tak si myslím, že i pro ty městské části je to způsob a vlastně ukázka, jakým směrem mají jít. Bylo by to i jednodušší získat peníze na některé ty projekty a i ty městské části pak mají možnost si tu energetickou koncepci zpracovat a jít už pak na konkrétní projekty, kterými se dá dojít k těm krokům. Takže nechci tady popisovat, jak třeba v roce 2002 byl velký krok k udržitelnému rozvoji už to, pokud se podařilo na úřadě prosadit třeba třídění odpadu. Dneska už je to normální věc, tříděné, teda i jsou místa na tříděný odpad po celé městské části, po celé Praze, lidi to vyžadují, jejich počet se zvyšuje, ale před těma 10 lety jsem nakonec dostala nejvíc vynadáno od paní uklizečky, která, když se to podařilo, tak za mnou přiběhla s tím, že slyšela, že jsem si to vymyslela a jestli si dovedu představit, kolik ona bude mít práce, když bude muset chodit
se třemi koši, pochopitelně na její stížnosti už nebyl brán ohled, ale některé ty věci byly před těma x lety takovým malým klíčkem k udržitelnosti a věřím, že teď už to není ani sprostý slovo, ani jakoby... Já osobně mám pocit, že teď už je možné se k tomu hlásit a že určitý konsenzus v té společnosti už je. Jde spíš teď o to, jak to konkrétně naplňovat právě v těch podmínkách těch městských částí. Takže děkuji, paní místostarostce. A na závěr jsem si nechal, vy jste mě vlastně nahrála trošku s tou energetikou energetického manažera města Litoměřice, pana inženýra Klusáka, který nám řekne, jak vlastně toto zdravé město Litoměřice, které se účastní těch místních agent, jak jsem vám říkal, jsou vlastně jedny z nejvyspělejších měst, se Vsetínem například a s Chrudimí, který jsou v této oblasti právě vlastně toho udržitelného rozvoje nejdál. Takže vyslechněme, jak to tam vlastně dělají. Dobře, děkuji za slovo, dámy a pánové. Já jsem se spíš připravil jenom asi vlastně jenom tři slajdy, to netýká se to úplně té energetiky, spíš je to takové, jsou takové tři částky. Vlastně v prvním slajdu bych zmínil nějaké priority pro nějaký pro tu komunální politiku z hlediska udržitelného rozvoje. A v druhém slajdu bych promluvil o nějakém systémovém přístupu a ve třetím slajdu bych zmínil nějaké bariéry nebo překážky, které my vidíme. Já budu mluvit teda, takže jsou to jenom takové spíš teze pro tu následnou diskuzi. Já budu mluvit z pozice teda zaměstnance městského úřadu, pracuji jako energetik na městském úřadu v Litoměřicích necelé 4 roky. A tedy pokusím se navodit nějakou diskuzi. Takže, jak to vidíme třeba v Litoměřicích, nebo jaký je tam teda ten konsenzus? Já možná to ještě uvedu tím, jak to tady bylo o tom konsenzu a tak dále, tak to jsou samozřejmě důležité věci pro cokoliv, aby to nevypadalo tak idealisticky. My jsme vlastně v roce 2011 jako oddělení projektů a strategií na městském úřadu začínali vlastně těsně po volbách s tím, že budeme zrušeni a že prostě se máme teda ukázat, jestli něco jako dokážeme a že máme teda přetést výsledky a když výsledky teda budou, tak tam můžeme pracovat, což jako řeknu velmi stručně, ale tak to bylo i nastavené. Takže nás to na jedné straně jako motivovalo, že jsme si řekli, že teda ty výsledky se pokusíme během tady toho volebního období ukázat a to v podstatě byl i ten impuls, proč třeba jsme se rozvinuli v tolika oblastech. Takže ty priority, jak je vidíme, je určitě nějaká energetická politika, tady to i zaznělo v předchozím příspěvku. Myslíme si, že opravdu dřív v tom strategickém plánování to bylo opomíněno, my když jsme měli možnosti třeba v rámci jiných projektů, třeba hodnotit strategické plány před 10 lety, tak tam ta energetika vůbec nebyla zmiňovaná. Vy víte, že teď v současné době na té komunální úrovni, ať už je to pak starostů a primátorů, nějaké závazky evropské politiky, tak je to téma velmi akcentované, takže v tom vidíme nějaký potenciál nebo prioritu. Pak je to samozřejmě navázaná ta dopravní politika, samozřejmě udržitelná doprava, zaznělo to tady zase třeba v příkladu park and ride, parkovišť nebo míst, třeba teďka Státní fond životního prostředí chystá vypisovat dotační tituly, v podstatě nízkoemisní zóny a tak dále, takže je to v podstatě ty témata, které vidíme jako prioritní. Pak další věc, co vidíme, je, my jsme se zapojili i do Fairtradeového projektu, jako jedno z málo měst v České republice, tak vlastně podpora té místní komunity, o nic jiného v podstatě v tom rozvoji toho města nejde, takže se snažíme nějakým způsobem podporovat místní produkci, využívat místní zdroje, to jsou samozřejmě souvisí s tou energetikou. Podávali jsme teďka ještě jeden projekt mezinárodní právě na promítnutí tady těch jakoby aspektů do veřejných zakázek, což je velmi ošemetné téma, vy, kteří jste na městech nebo kdekoliv jinde zažili auditorské kontroly k dotačním titulům, tak jako víte, co všechno může, nebo jaká maličkost může způsobit to, že vracíte 70% dotace.
ale jako nechceme se od toho nechat odradit. Prostě vidíme smysl tady v tom, že Evropská komise v podstatě dala zelenou tomu, že kritéria, které se týkají třeba fair trade, udržitelné spotřeby, je možné promítat do veřejných zakázek, a když to prostě není běžné v těch českých městech nebo kdekoliv jinde, tak se snažíme nějak postupovat, aby jsme i tím se mohli prezentovat, vlastně dělat nějaké něco dobrého i pro tu místní komunitu. Odpady, to je jen taková teze, my jsme to prezentovali více včera v rámci obhajoby kategorie B, v podstatě vidět, jakoby, vidět to trošku z toho jiného úhlu, že ty věci většinou nejsou problémem, ale jsou prostě nějak se na to můžete podívat jinak a můžete i to, co se vám zdá třeba jako odpad nebo nepotřebné, tak můžete nějakým způsobem využít i ten konflikt někdy. A pak je to samozřejmě nějaké včasné vytváření toho zázemí i pro ty a rozvíjení těch služeb, protože opravdu to město má poskytnout nějaký kvalitní služby, kvalitní život pro ty své občany. Takže to jsou takové ty věci. Samozřejmě bych mohl být víc, já jsem chtěl nějak dodržet ten čas, takže to můžeme pak samozřejmě v diskuzi dál rozebírat. Tak a teďka jsou to ty procesy. Jak už to tady bylo zmíněno, prostě jako byl třeba problém nastavení nějakých cílových hodnot, tak vždycky je to problém, no, měřit nějaké ty výstupy, ale bez toho to v podstatě nejde. My se tady snažíme teda ve spolupráci s panem doktorem Půčkem, měli jsme to minulý týden vlastně už i po druhé, vlastně za sebou druhý rok nastavené, že opravdu všechny projekty, které vstupují teďka aktuálně třeba do akčního plánu 2015, tak je vyhodnocujeme podle určité metodiky. Znamená, bodujeme je a přivezeme nějaké hodnoty, a protože vždycky projektů bude víc než nějakých dostupných prostředků, ať už z rozpočtu nebo z externích zdrojů, tak se opravdu snažíme se tam nastavit ten systém, že ty projekty budete nějak prioritizovat a ty se vám budou překlápět do toho návrhu rozpočtu. A zbytek si budete teda někde šetřit v těch zásobnicích. Jo? A tím se v podstatě jakoby vymezujeme vůči tomu, že třeba zastupitelstvo rozhodne o tom, že je to měřice potřebuje zase další třeba nějakou multifunkční halu, i když třeba těch hal je tam spoustu, a i když takové tlaky třeba jsou. Tak a vlastně používání toho backcastingu, té metody, kterou my jsme se zapojili do jednoho projektu vlastně s Centrem pro otázky životního prostředí na postkarbon vlastně města, kde se snažíme vytvářet nějaký dlouhodobou vizi, co bychom třeba v rámci nějakých možného vývoje technologií a tak dále, třeba v roce 2050, jak bychom mohli být vlastně nízkouhlíkové město a tak dále, takže v podstatě neprodlužovat ten současný trend, ale říct si opravdu v nějakém tom strategickém týmu nebo v rámci toho vedení, co bychom třeba chtěli za těch 20 let, za těch 30 let a prostě jak toho dosáhneme. Takže tady ten přístup. Pak samozřejmě vytváří nějaký synergii o tom strategickém plánování, aby vám ty politiky nešly proti sobě a nějaký finanční plán, to znamená, snažíme se tam teďka vlastně v rámci jednoho aspektu vytvořit nějakou funkční a jednoduchou pasportizaci budov, protože jsme zjistili, nebo možná to může být i kámen úrazu u těch jiných měst, že v podstatě málo kdy máte nějaký dlouhodobý plán nebo představu o tom, kolik vás bude stát provoz těch budov, toho majetku. Jo? Vždycky řešíte ty investice, jestli na to je, jestli na to nějaký dotační titul, ale s tím je samozřejmě spojen ten provoz. Takže i přes tu pasportizaci nějak vytipovat teda budovy, které jsou, mají třeba okna 80 let, což jsou takové budovy ve městě, a ty nějak zase prioritizovat a zase je nechat vstupovat do těch akčních plánů a prostě zabývat se jimi a ukázat právě tomu vedení a těm politikům, že tady na to prostě ročně určitou část peněz musí vyčlenit a tohle se musí řešit, nebo to bude problematické. Tady to je jen taková ta odrážka, tak samozřejmě jako máme spoustu příkladů z toho západu nebo z té Evropy, jak ty věci se dají dělat dobře, takže snažit se tady to přijmout a využívat. My jsme třeba členy Sdružení Energy Cities, takže přes tu energetiku se snažíme zapojovat do těch mezinárodních projektů, což je opravdu velmi přínosné, protože tyhle ty věci se nemusíte vlastně vymýšlet nově někde na koleně, ale oni fungují, jenom stačí to vlastně dobře překlopit. A pak je to samozřejmě ta užší spolupráce, což je zase i ten trošku tlak v tom příštím programovacím období, spolupráce v tom jednom regionu, takže my máme prostě ty obce, které pod nás spadají, takže i s nimi třeba vytvářet nějaké věci, co se týkají třeba energetiky, nějakého dlouhodobého vývoje, takže ten integrovaný přístup. A ty překážky, kdybych to tedy řekl,
Tak možná ta první odrážka, nemám ty zkušenosti, jak se budou zdát tady zástupců při vedení, jestli je to opravdu problém, nebo je to překážka. My to opravdu vidíme, že opravdu nemáme tu jistotu, ať už je to ten starosta, nebo je to vedení města, že opravdu v těch projektech se bude pokračovat. I když máme strategický plán do roku 2030, i když máme energetický plán do roku 2030, tak i přesto se může samozřejmě stát, že tohle to všechno se může utnout a bude se to rozvíjet podle toho, jak je zrovna teď potřeba. To nízké povědomí to tady zaznělo, já jenom prostě opravdu i třeba, i když jsou ty zastupitelé třeba vzdělaní, mají tituly vysokoškolské a tak dále, tak je to opravdu někdy problematické to prostě vysvětlit, že to je prostě přínosné, že to je smysluplný rozvoj. Pak nějaká ta provázanost. V podstatě, když jdeme to, my jdeme od spoda, že jo, takže prostě máme nějakou představu o tom, co teda pro to město by bylo dobré. A postupně, když to jakoby nabalujeme až na tu úroveň toho státu nebo na tu národní, tak cítíme tam jakoby té udržitelnosti nebo i v té energetice nebo jakoby firmy jakoby nízkou podporu z úrovně toho státu, že my si to vlastně jakoby děláme po svém, nemáme nějakou opravdu cílenou podporu. Jedu přes, jsou tady dotace na zateplení, což je jako super, to jako samozřejmě taky využíváme, ale není tady nějaká metodická podpora, to znamená, jak ty věci dělat dobře. Já teďka jsem se zdržel kvůli tomu, protože jsme měli jednání s projektem, nemůžu jednu zateplovat, co bude prostě projektem, který jako má za sebou x projektů, protože jako nejsme mu schopni vysvětlit, že tam prostě nějaké opatření chceme, že chceme takovou detoušku izolovat, on prostě na to není zvyklý. To je pak těžké. A říká, že prostě nějaká paní ředitelka ve škole říkala, že 12 polystyrenů stačí a že je to super, tak proč tam chceme 22, že to mě to funguje. Takže to je prostě takový příklad, teď to mám tak jako čerstvě. Neochota k těm inovacím, no, opravdu je to je přesně to, ty nové postupy na těch městech v té firmě se to vždycky projeví jako líp, že tam prostě musíte nějakým způsobem fungovat a hledat prostě to, v čem vyniknete, to město tam pořád máte, ten úřad tam máte a jako je možnost prostě 20 let v podstatě dělat pořád jakoby stejně k čemu jako spousta těch zaměstnanců samozřejmě inkluduje. A na to se váže ta další odrážka, což je ta rigidita v té oblasti personální politiky. My se s tím jako potýkáme, ať už jako nový služební základ a tak dále bude jakýkoliv, tak opravdu třeba i pro toho tajemníka nebo pro toho vedení. To cítíme na vlastní kůži, že opravdu problém prostě najít si třeba na tom úřadě nějaké ty klíčové pracovníky nebo nějaké rozvojové pracovníky a těm prostě nastavit nějaké jakoby vhodné finanční, ať už finanční nebo i prostě čas, co se týká třeba práce doma nebo někde jiné jednání a tak dále, takové podmínky. Když to zase řeknu konkrétně, prostě máme nějaký aktualizovaný v jednoměřicích jako pracovní řád, kde prostě kdyby prostě pan tajemník měl problém s tím, že by někdo mohl mít jakoby klouzavou pracovní dobu. Nebo že by třeba někdo mohl pracovat jako z domova nebo něco takového. I když prostě jsou zase jiná města, které jsou v České republice, která třeba za to dostávají ocenění, že to je opravdu jakoby ten přístup, pokud jsou ty výsledky a funguje to, tak je to naopak ten přístup, který jakoby k té dobré práci motivuje. Ano, to jsem řekl. Tak a nepochopení, co není politika, no tak to už je jakoby úplně taková ta okrajová obrázka, že opravdu ještě se to často jakoby plete s tím, že jakoby za ten, vždycky znáte, že za ten rozvoj města se opravdu schovávají nějaké jakoby jiné ty zájmy, že ta politika není o tom, že my jsme teďka vedení a prostě takhle to bude, prostě nikdo nám do toho nebude povídat, ale naopak, jako snažíme se ty investice velké projednávat a opravdu jako i přes tu místní agendu ta komunikace a transparentnost je důležitá, protože vám se to pak vrátí u těch velkých projektů, že ty občany vám to vlastně omlátí o hlavu a vy, když se s nimi sejdete, už je to rekonstrukce parku nebo je to teďka připravená nějaká revitalizace,
kasárem, tak opravdu, i když to dám na začátku mnohem víc práce, než když to uděláte pod stou, jenom s architektem nebo s projektantem, tak se vám to tak zase vrátí, že opravdu i ty, vlastně ty lidi vtahujete do té hry, ono je to dobře vidět, že opravdu třeba na ty akce, na to projednávání chodí víc a víc lidí a oni mají opravdu ten pocit, který není jenom iluzorní, ale opravdu reálný, že můžou něco změnit a s tím městem, nebo s tím rozvojem toho města se nějak být identifikovat. Takže to jsem vám všechno, až teda jsem na toho pana tému děl. Tak děkuji za děkuji panu inženýrovi a my si vás potom necháme už asi v diskuzi, protože jako jste nám neřekl o té vaší vlastně oblasti energetiky, ale zcela správně jste jako volil to, co jsme vám předepsali, takže děkuji, že jste se zamysleli nad těma překážkama a tím vším, což je samozřejmě velmi důležitý, ale ne, jo, ano, jestli bys, oni vás nevidějí, možná by bylo dobré, jestli byste se posadil tady, aby jako jste na sebe všichni viděli. A teďko bychom teda zkusili, jestli máte vzájemnou výměnu, panelisté, jestli chcete něco se vzájemně jako nějak shodnout, nepohodnout, nebo vyjádřit odlišný náhled na věc. Vidím, že nikoliv, toto je trošku takové specifické, takže tím pádem přejdeme už rovnou k té jako diskuzi z pléna. Honzo, ty se vždycky hlásíš, fakt. No, tak dobře, tak já ti dám teda slovo, ale fakt jenom stručně. Můžete se, že pojem trvatelný rozvoj nadávkou, protože ty dva paskově, co vláda schválila jako trvatelný rozvoj, aniž by ekologové protestovali. Ten druhý dokonce jsou zazvaný ministra Dušíka. To opravdu trvalo, že tam se mají společného. Tam si rezorty na společnost potřebovali a dopadlo to asi jako ještě košička, kodička, pejsek, vařili dort. To je, podobně jsou na tom i jiné státy, pokud vím, a představujeme to zachránit ty dole. Například na obcích je, trochu nech dole samé můžou něco zlepšit, můžou něco zmrvit, to ano, ale jako nejsou tím ty hlavní. U nás na Praze 13 za poslední nejtou 8 let povedlo zaprte prakticky všechno svého majetku v městské části. Máma se šedla 4000 obyvatel. Rozjela se agenda 21. Problém ovšem je, že na poslední nedávný bylo 30 lidí, z toho 15 úředníků, 10 zastupitelů a 5 jiných občanů z toho 13 financí za to, že my zastupujeme a utíříme po všech druhých. Teda. Jo, to je taky jako pro ilustraci. Minulý volební to byl vlastně absolutní většinu ODS, to byly teda většině někde se rozjet a nyní ji nemá, je tam koalice, je část velice agresivní opozice, řeše se to tvrdě, výsledky jsou zřejmé, totální deziluze občanů ještě větší, než byla předtím. Jako poměrně slušně se staráme o zelení, to je taky pravda, ovšem máme tu některé problémy. Zatímco na město Praha dokázal promrhat 150 milionů, 20, co jsem schopen prokázat, tak nám nedává ani peněz na to, aby jsme udělali přesnou státní zprávu, co máme zákon uvolněno. Takže máme loni 13,5% zákonných příjmů jako daňový vlastní. A zbytek jsou dotace buď vlastní z vlastních rezerv minula, nebo dotace získané jinde. Je několik let se to utratí a nefinancujeme ani to, co máme z zákona povinně dělat. Druhá věc je jako po té, co nám pan Hudeček vykrval, podle jako území po plánu, a prostě ještě bude horší metropolitní. Čas, ostatní tak mají takové. Ale podobně všechny ostatní městský čas je potom bezbraný. Dobře, děkuji. Spíš jako jsme měli využít i toho, že zde máme panelisty, kteří lecos vědí a podobně, tak prostě se jich třeba i ptát a podobně, jo, ale samozřejmě můžete vyjádřit i váš náhled, vaše zkušenosti. Takže další, kdo se hlásí, takže pan doktor Bendl z úřadu vlády, odboru udržitelného rozvoje, nově vzniklý odbor na úřadu vlády. Mě většinou trápí emise z lokálních topenišť v obcích, což je obtížný téma politicky, citlivě jednat s občany i legislativně. Tak jsem se chtěl zeptat, jakou máte zkušenost, jestli se vám daří vlastně nějakými prostředky
kultivovat občany, aby opouštěli to topení, naměli lidí a ještě do toho spolu často odpadky, takže vyrábí velmi toxické látky. Je to bohužel taková slabina kopcí ve střední Evropě a ve východní Evropě. Není to jenom, kde zrovna jsme, ale ten Západ to zase nezná a tam je pak nevýhoda, že tím, že to nezná ten Západ, tak on to ani neumí dotovat v rámci té pomoci finanční, takže je to trošku těžší, ale jako máte zkušenost u vás v obcích, jak s tím zápasy, pro ně mi stačí 10% a ten vzduch se tam už... Děkuji. Takže kdo z panelistů se toho ujme první? Pan inženýr Klusák asi, že jo? My jsme na tu otázku odpovídali včera, pan Klusák, na obhajobě, ale tak jestli teda pro vás, pro ostatní? Pro ostatní, jasně. Jasně. Tak a trošku jako i s tím přesahem, jo, že co tam děláte, soláry, termo a tak dále. No, tak jakoby tam vždycky jako u těch lokální topení je to problém, no. Nemáme žádnou vyhlášku nebo nějaký místní právní předpis, který by to upravoval, protože je to vždycky jakoby problematické tohle to udělat, když jakoby ta teoretická možnost je, ale spíš je to opravdu jedna část jakoby ta osvěta a ta motivace. My třeba i v rámci těch projektů, které máme, tak ty občani mají jakoby možnost v rámci třeba nějakých renovací a tak dále, prostě ty věci konzultovat tak už se mnou nebo s kolegou, takže tohle to doporučujeme. Pak prostě děláme zase pilotní instalace na nějakém městském majetku, co se týkají prostě důležitý, jak už tepelných čerpadel, fotovoltaických panelů a tak dále. Takže si jako zase ty věci měříme a ukazujeme, že ty věci prostě fungují, že mají smysl, aby jsme z nich jakoby sejmuli takovou tu nálepku, která často dehonestuje. A pak je to samozřejmě jakoby rozvoj teda to, což je trošku specifické, toho geotermálního projektu, který by měl pokrýt až 70% těch domácností, takže to jsou jakoby ty hlavní věci a děláme třeba i kulaté stoly k energetice. Kulaté stoly s občany, kde jim prostě tyhle ty věci vysvětlujeme, říkáme jim, jaké jsou zase třeba dotační možnosti a tak dále. Pozorujeme třeba kotlíkové dotace a tak dále, takže hodně to přes tu osvětu. A pak tam samozřejmě ještě máme ten vlastně ten dotační titul na podporu těch solárů, což už běží asi nějakých 12 let, když v podstatě občan upustí od vytápění právě tady těmi na tuhá paliva, jako to prostě odstaví, přejde nějaký čistší zdroj, tak může dostat dotace 40 000 na solární ohřev, tak já z městského rozpočtu. Bohaté město. No, ono jako je to omezený vždycky částku, nějakých zhruba 400-500 000 ročně alokovanou rozpočtu. Já můžu říct si tolik, než vám dám slovo, tak jenom se svěřím se svojí zkušeností. Mě úplně nadchlo to, že když přijdete do Litoměřic, tak tam třeba ty automaty, které jsou na parkování, tak jsou vlastně na solární energii, jo, což je teda úžasné. Je to samozřejmě maličkost, že jo, ale je to určitý příklad, že to jde. No, ale paní místostarostka bude Je to zkušenost spíš smutná u nás, protože Praha 12 je 50 tisíc lidí, z toho větší část v sídlišti, to znamená, tam je dálkové vytápění. Staré Modřany jsou většinou vilky, ale řekla bych, že přešly většinou na plyn. Ale pak máme dvě vesnice, kde je to opravdu velký problém, že tam není všude, nebo teď se dobudovává kanalizace. Jedna z těch obcí je ještě bez kanalizace na několik let, tudíž tam není ani plyn. A pak je problém, nebo Praha má tu kotlíkovou dotaci, takže ta dotuje přechod z těch tuhých paliv na nějakou jinou, na jiné vytápění, což je příjemné, ale v té oblasti, kde v podstatě není moc na co přejít, jedině na ty tepelná čerpadla, což je asi o osvětě, tak je to problém. A ty lidi dost často se obrací na úřad, protože navzájem, jak řešit sousedské spory, že jeden se snaží topit kvalitním koksem, aby měl
mohl aspoň, když už musí tedy topit tuhým palivem, co nejmín znečišťoval to ovzduší a druhý tam strká ty plasty, tak buď to někde je, že jsou spory mezi sousedy, anebo zase se obrací na nás, že my bychom měli být ty, nebo ne samospráva, je to spíš na ten odbor životního prostředí, na oddělení ovzduší, že by prostě mělo nějak chodit kontrolovat podle barvy kouře, nebo už se to řešilo, že jo, i pomalu, jestli bude nebo nebude se moc chodit kontrolovat, s čím kdo topí. A v takových oblastech je to potom velký problém, kdyby Praha nebudovala banku, nebo jestli, když ji dobuduje, jestli se aspoň už i v Praze teda dotáhnou tyhle ty okrajové části, kde se dobuduje ta kanalizace, aby se tam teda dovedl ten plyn a aspoň takhle se pomohlo tomu okraji. Nejbohatší teda Praha jako jedno z nejbohatších měst podle toho, jak se rozdělují dotace, má potom takovéhle okrajové části, které mají docela velké problémy a je to hodně nepříjemné, že jak se tady říkalo, stačí jeden, když zatopí něčím nevhodným, tak v podstatě znehodnotí bydlení celému okolí a není moc pro to žádným řešením. Děkuji, tak ještě odpověď. No, my máme, teď teprve dobudováváme kanalizaci, ono je to totiž tak, že teprve po výstavbě kanalizace jde plyn, že menší hloubce, takže já jsem si myslela, že když teda konečně jako budeme mít tu kanalizaci, že a bude tam všude plyn, že se prostě těch čoudících kotlů zbavíme, ale ono to tak úplně není, protože spousta lidí, bohužel, se v dnešní době, kdy ty ceny plynu jsou relativně vysoký, tak se nenapojí, ani když mají ten barák, ten plyn už mají před barákem, jo. Bohužel, a já můžu říct, že jsou to velmi nepříjemný sousedský spor, já jsem se takhle rozhádala s mou sousedkou po 17 letech, bydlení, kdy jsem jí prostě vyčítala loňskou zimu, že už tam má čtvrtý rok plyn, proč se teda nepřipojí, a ona na mě ječela, že ona prostě na to nemá peníze, přitom jezdí třikrát za rok na velmi drahou dovolenou, takže prostě to není sociální případ, to je prostě normální běžný člověk s běžným platem, který má ty hodnoty posunutý někde jinde, jo? A já už jsem to nemohla vydržet, naše zahrada úplně pokrytá prostě kouřem, když jsem šla domů, tak jsem se rozkašlala, v oči mě pálily a to nebylo, že by jako trošku to kouřilo, kouřilo to fakt hodně. A poté, co si koupila nový kotel, o kterém si myslela, že bude lepší a bohužel teda zjevně nebyl. Jo. Takže ty problémy neustanou ani bohužel, teda, ani když se tam ten plyn zavede. Takže já jenom jednou větou, v městské části Praha 21 tenhle problém není, protože 51% zeleného klánovického lesa nám ovzduší dělá relativně dobré s tím, že plynofikaci v újezdě máme, ale tím, že máme vysokou hladinu spodní vody, protože i naše jedna část se jmenuje Blatov, tak naopak celých 30 km plynofikace se to bude v následujících 10 let rozkopávat, je to takový neustálý boj s těmi inženýrskými sítěmi. Ale spíše jenom zmíním, že my jsme do strategického plánu do sekce ovzduší a kvality ovzduší dali měření a monitoring ovzduší a měli bychom v blízké době získávat data, aby jsme sledovali, jaké je ovzduší městské části a problém nám spíš činí ta radiální výpadovka s třema nebo s 23 tisíci denními auty v průjezdu, takže i kvůli tomu vlastně městské části děláme monitoring na kvalitu ovzduší. Já bych poprosil, protože pan generální ředitel bude muset odcházet v 6 hodin. Pokud máte někdo na něj nějaký dotazy, tak prosím, bychom dali přednostně, omlouvám se, pokud to, protože jsem viděl tamhle vás, tak nevím, jestli... Já se budu snažit velice jako stručně, jenom já jsem... Tak speciálně jako ty dotazy zvlášť na ně, jo? Tak tyhle dotazy nebo ty připomínky bych řekla, že jsou pro všechny jako panelisty, že jenom jsem chtěla zdůraznit to třídění odpadu, že si myslím, že stejně i to pálení a to všechno právě souvisí právě s tím tříděním odpadu. A jak jsem tady ještě odstihla pana inženýra Štěpánka, tak on říkal, že to má teda všechno připravené, jak jste říkala, jestli on teda má tu strategii, tak prý má všechno připravené. Já jsem se ho teda ptala, on mluvil o těch popelnicích, jo, že třeba na odpad, ten bioodpad bude hnědá popelnice nebo něco.
Ale já jsem si uvědomila jednu věc, že já jsem byla tady v rámci Stužena takový zajímavý právě o třídění odpadu s ředitelem nějakým z Vlámska, kde mají právě to třídění už vyvinutý prostě po řadu let. Ale tam jsem pochopila, jo, že to není jenom o těch popelnicích, kam my to můžeme spát, že já třeba třídím odpad 20 let, ale ono jde o to, aby ten člověk to měl už doma kam dávat. A v Vlámsku už to mají před 17 lety udělaný tak, že dostávají na to určitý obaly, jo, a když prostě ty lidi tam dají něco špatného do toho obalu, tak mu to takhle vrátěj a ten člověk musí, oni mu to nepřijmou, ten systém, jo. Já teďka jako to mám nastavený tak, že teda si sama a my všichni si musíme vymýšlet, kam teda budeme dávat ten papír, kam budeme dávat tohle a na tom to myslím dost často právě káchne, protože já mám třeba barák a já mám teda v garáži, mám tohle, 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 mám tam teda pěkný humus, protože vždycky než to někam rozstřídím, protože třeba tady s Evou Vavrouškovou prostě třeba nemáme ani kam dávat obaly, ty jako alobaly, konzervy, tohleto, ani on říkal, to ještě ani taky není vyřešený. To znamená, že my potřebujeme mít systém a já bych vás za to strašně prosila, jestli za to můžete lobovat, že to není jenom otázka toho, že na těch místech jsou ty třídírny, ale tam některý ty lidi, než by tam odešli, tak prostě oni mají problém, jak to tam dotransportovat, jo? Ať už budou bioodpady, já mám třeba, když mají domy, tak mají ten kompost a tak dále, ale prostě tam jde o to, aby do toho domu byla možnost za nějaký poplatek dát nějaký obal, do čeho my můžeme dávat třeba tohle, tohle, tohle. To je ten největší problém, si myslím já, protože já mám doma to třídění a vím, že to spoustu lidí obtěžuje a dokonce prostě nemají ani představu i ty aktivisti ekologický, jako kolik vlastně vyprodukuje jejich rodina za týden třeba odpadu, protože tady jsem byla toho svědkem, že prostě říká, já to snad budu muset vyzkoušet, kolik naše rodina udělá za ten den odpadu. Já to vím, protože mám takový malý pytlíček, jo, takže jenom říkám, že do směsného teda odpadu. Jo. To je ten problém, že do směsného odpadu mi třeba mám... No takže já bych to zkrátila jenom, že jde o to, jestli můžu teda lobovat za to, že už léta tady teda tento třídění odpadu je všechno propojený i s tím, s tou bio, jakože vlastně se z toho dá udělat ta energie, jak jste říkal vy. Jo, že vlastně teda můžeme to zužitkovat, to je jedna věc, ale taky jak to teda my můžeme připravit k tomu, aby jsme to správně prostě už v domě třídili a aby lidi, kteří to potom zmotají, ať už tím pálením nebo prostě, že dají do kontejneru, tam hodí něco jiného, tak aby to bylo nějak zachycený, aby to nemohli dělat. Tohle je ten problém, si myslím taky. Děkuju, jo, že teda... Takže... Toho máte dneska každý koš, když si koupíte v IKEA novou kuchyňskou linku, tak ten koš už automaticky je rozdělený na několik oddílů, vlastně koš, který by byl jakoby jeden jenom koš. No to já vím tyhle věci, není. To je jasný. A nebo si můžete koupit docela levný takový tašky, že jo, s pevným dnem, to je, my to takhle doma děláme, máme to. No jasně, ale ten systém v tom Vlámsku mají tak, že ty lidi nemůžou prostě, jo, prostě se vymlouvat na něco a tak jo, dále. Jo, tašku, aby vás praštila po hlavě, když tam dáte špatnou, to tady asi teda přeci jenom ještě hodně dlouho nebude. No ne, mně to právě přišlo výborný, protože to je ten problém, že spoustu lidí to tak nedělá, to dělá pár lidí, kteří trochu jako mají tu snahu a mají rádi tu planetu, ale potom je spoustu lidí, kteří prostě to obtěžují, nemají čas třeba, mají normálně, já jsem zažila spoustu lidí prostě, že jsou, bych to do nich ani neřekla, ale prostě oni tím, že rychle, rychle, bum, bum, prostě ono to je práce to třídit. A když by byly jako jasný na to nastavený i tyhle ty pravidla, do čeho to dávat, ve Švýcarsku to taky měli už před 20 lety, že tam... To jako nastavený to přece je, ale to, že tam někdo... No to není jenom věc, že já si udělám. Dobře, tady ještě pan starosta. U nás nemáme tenhle ten problém, ale co bych chtěl říci, že tohoto je trošku taková jako mezigenerační schodiště, protože myslím si, že dnešní společnost ve školách a u mladých dětí skutečně investuje hodně do toho, aby se v této oblasti vzdělávali. A ono se to u těch dětí přináší k těm rodinám. Tak já registruju alespoň na naší městské části skutečně řadu aktivit, které jsou organizované školou nebo školkami, kdy přesně rozeznávají ty barvy, jsou v tom dokonalí. Opravdu jako věřte mi, že ty děti dneska jsou v téhle výchově naprosto zběhlí, umí to a přenáší tuhleto věc na své rodiny. A tohle si myslím, že je ten skok, kdy nakonec i ten dodavatel, který pro Prahu ten tříděný odpad odváží, tak se vlastně zase schodišťovitě zlepší.
zlepšuje v tom, aby těch popelnic bylo víc. Je problém umisťovat to, protože jedna věc je znalost a druhá věc je zvyšovat příležitost, aby ty vzdálenosti k těm tříděním popelnicím byly co možná nejkratší. No a tohle to společně, to vzdělání nebo ta osvěta a ta zmenšování a zvyšování počtu těch tříděných odpadů, si myslím, že výsledně zlepšuje ten systém. Ale já nejsem si jistý, jestli dneska je nutné, aby ta Praha přistoupila jako úplně na jiný systém sběrného systému, jako možná mluvíte, že někdo bude kontrolovat, že si ty odpadky budou někam dávat, že někdo bude kontrolovat, co se přesně odevzdává. Já si myslím, že je důležité, aby se zvýšila. Ale tam jde o to, že se i zaplatí za ty pytlíky. Prostě mám pytlík a vím, že tenhle ten prostě, že ho naplním, tak jako to je i finančně nějak jako vázan propojený i tím financováním. Jako lépe by se to kolikrát ze životního prostředí, a my jsme se taky probírali včera na té obhajobě. Nám se zase podařilo to, že máme nějaký, prostě mapujeme nějaký procenta vytřídění odpadů a tak dále, jakoby na město za sběrný důvod a tak dále za občany. A v podstatě tam říkám, že to je taková situace, jak mi tam říkal kolega podle těch čísel, co měl, že vlastně za posledních 5-6 let se nezvyšoval jakoby poplatek za ty odpady pro občana právě díky jakoby té větší výtěžnosti, že se toho víc vytřídí, jo, což jakoby tu možnost tam vlastně v tom poplatku máte, což je jakoby to je asi ten jakoby ten pádný důvod, ten ekonomický, jo. Budete třídit dobře, budete to vytřídovat, pokud se vám to bude dařit, nebudeme vám jako zvyšovat prostě poplatek za odpad. Funguje, no. Vy jste tam dělali vlastně takovou tu demonstraci na náměstí, že? Jak jste nám ukazovali včera? Jo, ale samozřejmě jako to není zase tak jako úplně růžový, samozřejmě jako by máme s tím problémy, že jako lidi tomu nevěří, že tam ta svozová firma to vyhoří někam, ale to jsou prostě věci, co se takhle tady povídá, tak 15 let, no, že tam jako tak nefunguje. Já bych se měl zvolený otázku. Ale jste se došel taky. Takovou doplňující otázku, když se to netýká k těm odpadům, respektive k té energii, také netýká vašich městských částí, ale třeba Litoměřic místních vesnic kolem, ano, na Slivenci možná taky rekreanti, lidé, kteří nebydlí trvale v obci. Jestli mi rozumíte, nemusím rozvádět. Ne odpady, ale třeba příspěvky na energie, připojení na kanalizaci a tak dále. A potom ty pak ty topeniště, že jo? Tak jestli můžu, tak to je tragédie. Jako opravdu my máme 250 chat a jsem opravdu hluboce nešťastná z toho, že současné teda nové pražské stavební předpisy po x letech, když 40 nebo kolika, kdy to bylo zakázané, povolili stavbu chat. Mně ty stavební předpisy nepřijdou špatný, ale tohle to jim vyčítám a velmi jsem se tomu snažila zabránit a osobně jsem se strašně angažovala v tom, aby to nepovolovali. Že my s těmi chataři neustále bojujeme. To jsou u nás prostě ta chatová kolonie vypadá tak, že jsou to chaty, které byly, to není zahrádkářská osada, kde ty pozemky jsou v majetku obce, s tou se dá v tom něco dělat, ale tohle je v majetku těch soukromých lidí, každý tam má prostě 400 metrů nebo 300 metrů zahrady. A mezi těma pozemkama jsou metrový rozestupy, takže tam to je pěší cesta, ale neprojede tam fekál, nedá se tam postavit kanalizace, mají tam teda nějakou vodu, kterou si rozpočítávají, ale nemůže tam samozřejmě být natažený plyn, nemůže tam být nic, takže oni to byli kde čím, pouštějí ty splašky na ty podněma, protože je to takhle ve svahu, jo, a nezajede tam samozřejmě kukavus, takže odpadky neustálej problém, ty lidi nám neustále přeplňují naše obecní kontejnery, které my platíme kvůli hřbitovnímu odpadu, takže oni žijou vlastně jako na úkor té městské části. A tohle to se tam teď zmnoží, protože prostě každý si tam bude moct postavit svůj nový rodinný domeček a nazvat ho chata, že jo? Jo. Takže my z toho jsme opravdu otráveni a žádala jsem už několikrát Institut plánování a rozvoje, aby to řešil. A oni nevymysleli zatím vůbec nic. Takže vy jste se chtěl. Z hlediska plánu je to zahrádkářské osady. To je prostě v současném územním plánu, to má svou značku, je to takový prostě světle zelený a máte v současném nebo to, je to neveřejná zeleň, je to prostě zahrádkářské osady a doteďka jste to mohla zvětšit o 15%.
Jo, ale teď oni si budou moct postavit v podstatě 80 metrů čtverečných, čili to je normální regulérní byt, že jo, velký paneláků a budou si tam stavět bez. Takže nám budou vznikat vlastně občani dvou typů, jedny těch normálních barácí, který musí splnit všecko, prostě všechny normy a tak, a potom tyhle, který je budou muset splnit nic. Kam to bude likvidovat odpad, já nevím. Jak to bude, když tam se stane nějaký úraz nebo něco tam neprojede sanitka, nevím. Na malých obcích je tohle obrovský problém. A dopeň, ano, to mi tady říká teď Pavel Roušar, že ještě za tyhle lidi nedostaneme ani korunu do rozpočtu samozřejmě. Takže vy jste se chtěl ptát, děkuji potom vzadu. Já bych i využil to, že tady pan Tuček, a vlastně já bych jsem se chtěl obrátit k tématu, který se týká vlastně procesu toho, jak zavádět a realizovat udržitelný rozvoj na místní úrovni. A to je téma vlastně vyhodnocování toho, jak ten udržitelný rozvoj vůbec je realizován nebo není realizován. A mě by zajímalo, a to je otázka jako obecně, na všechny potom zastupují jednotlivý obce, jestli si vyhodnocují nějaký indikátory udržitelného rozvoje, jak dlouho to dělají, jak to vypadá na základě těchto výsledků. A na pana Tučka je to asi jako taková metodologická otázka, jestli vlastně někdo už vymyslel nějaký jako efektivnější indikátory hodnocení udržitelného rozvoje měst a obcí, než ty, které třeba v současné době vnímáme v České republice. Já si je znám. Já s dovolením začnu. Já rozlišuji indikátory udržitelného rozvoje a indikátory. Prostě to je cesta do pokra. Prostě pokud si měřit rozvoj města, tak musím jednu sadu indikátorů, ty, které nutně potřebuju. Když pomáhám městu nebo komukoliv zavádět indikátory, ptám se, potřebujete tento indikátor, bude si někdo pracovat, už přines vám užitek. Protože to rozdělování na indikátory, finanční indikátory, k tomu pilíři, to si pak můžu následně udělat, ale v podstatě klíčem je, že každý indikátor musí někdo chtít, politik, úředník, a musí s tím následně pracovat. A když to člověk dělá tím selským rozumem, tak se tam nakonec dojde k názoru, že potřebuje v těch jednotlivých plířích mít jak finanční, tak nefinanční indikátory, aby ten rozvoj, jak ho nazýváme udržitelný, nebo jakýkoliv jiný, byl schopný měřit. Takže město by mohlo vyjít s takovými 30 indikátory, které lze nazvat klíčové, které současně nazvat k měření udržitelného rozvoje. Může jich mít taky třeba 65, to bylo třeba tento počet indikátorů Uherské Hradiště, ale z mého hlediska jich bylo poměrně hodně, město se tím mělo 34 indikátorů, což je zhruba ten počet, s kterým se dá pracovat, a mělo tam ty indikátory také jako ekologická stopa, jako ta desítka těch indikátorů té evropské řady, jako spokojenost, dostupnost a tak dále. Ale v podstatě vždycky na tom městě, jestli ty indikátory používali, to měřice mají taky pěknou sadu indikátorů, klíčem, ale jak s nimi budou pracovat, jinak to nedává žádný smysl. To znamená, že nerozlišuju indikátor udržitelného rozvoje nebo řízení města, protože pokud to město dělá skutečně ten udržitelný rozvoj, tak je to jedna sada. Já bych precizoval s dovolením svou otázku, jestli některý z těch indikátorů, se kterými jste se ve své praxi setkal, považujete právě za klíčový, nebo jako nejvíce, nejlépe vypovídající o tom, zda rozvoj nebo fungování daného města je opravdu jako udržitelné. Jestli je to některý z těch finančních indikátorů? Určitě. Z finančních indikátorů jsou to dva, to je míra zadluženosti a index provozních úspor. Z toho se pozná, jak to město hospodaří dovnitř. To znamená, jak se stará o své vlastní organizace, nebo nestará. Jak to jsou tyto dva. Pak je to určitě ekologická stopa, tím se samozřejmě dá hodnotit, jak celé to město v podstatě se chová udržitelně nebo ne. Já k tomu řadím spokojenost občanů podle evropského indikátoru a řadím k tomu nezaměstnanost. Protože si myslím, že lidi nezajímá HDP, lidi zajímají si mají práci. To je jako kdyby klíčové, v podstatě navíc HDP na úrovni měst neumíme měřit, ale nezaměstnanost, že měříme zaměstnanost nebo nezaměstnanost, je to v principu jedno. A tohle já osobně považuji za ty nejklíčovější indikátory, s kterými se dá pracovat. K ním mohou přiřazovat podle zaměření toho města samozřejmě další a další, ale tyhle já považuji, po těch to se vždycky ptám. Samozřejmě někdo přednostně uhlíkovou stopu a tak dále, někdo ekologickou stopu nechce, nahrazuje to jiným indikátorem, ale já si myslím, že můžeme mít metodické výhrady ekologické stopy, ale v podstatě ty základní
údaje to dá. Takže s těmi to šesti bych vystačil. Tak a teď bych zdovolil tu otázku přesunul na vás vlastně s tím, co říkal teď pan Půček, jestli tady ty, který on vnímá jako ty nejdůležitější, tak jestli je sledujete a jestli tam vnímáte nějaký posun. Tak já za městskou část, já to trošku posunu do jiné roviny, protože řada městských částí nebo měst nebo našich nás tady je ti, kteří realizují místní agendu. A místní agenda je vlastně nástroj směřující k udržitelnosti a vy to opravdu od toho Dčka, té kategorie Dčka, můžete začít měřit, jestli plníte ty kritéria, které jsou pro tu danou kategorii plněny a už tohleto můžete považovat za určitým způsobem indikátory, které směřují k té udržitelnosti, protože když se dostanete až do toho Ačka, tak si myslím, že tam je velmi kvalifikovaná sada kritérií, které můžete naplnit reálnými hodnotami. A já když se podívám, dneska jsme městská část 21 v Cčku, když se podívám indikátory a kritéria, které jsou v Ačku, tak musím říct, že vůbec některá data vůbec nejsme v městské části schopni nějakým způsobem měřit a bude trvat ještě dlouho, než ta městská část vůbec ty data bude analyzovat, na tož, aby pak splnila nějakou hodnotu, která je předepsaná. A tady vnímám jedna věc, že najednou se vám ten udržitelný život začne promíchávat se strategií a se strategickým plánem a se strategickými indikátory. A dojde k tomu spojení, které tady říká pan Kuček, že už v tom, když spojujete ten strategický plán s tím udržitelným rozvojem a máte to identický, tak se vám ty sady propojují. Ale já musím říct, že vůbec není špatný začít realizovat místní agendu, plnit kritéria a začít si odškrtávat, jestli tyhle ty kritéria v tom roce daném splníte, protože i pak to obhajování postupuje podle nějaké metodiky a ty můžete považovat za vlastní indikátor. Jako, jak si můžu za nás, my jsme se přihlásili jako jedna z prvních městských částí do Národní sítě zdravých měst, ale už dlouhé roky tam hnípeme v kategorii D, protože prostě u nás to závisí vyloženě na tom, že já na to nemůžu najít člověka. Jo, prostě který by, že my to máme jako ten pracovník toho úřadu, to má jako relativně velmi malou část své normální běžné agendy. A protože jsme malí a nemůžu na to vyčlenit třeba někoho na půl úvazku, jo. Tak a opravdu zatím se mi nepodařilo najít nikoho z těch lidí, který tam mám, kdo by byl ochotný nebo schopný nebo oboje prostě to dělat. Takže se tak jako držíme a říkám si, že třeba časem, ale ono to potom právě zjistíte, že abyste postoupili do těch vyšších kategorií, tak to jako stojí tu městskou část docela i peníze. Jo, a my zatím máme pocit, že potřebujeme ty peníze prostě někde jinde. Jo, vy jste na začátku říkali, že jste si vytvořili nějaký strategický plán, tak mě by právě třeba zajímalo, jestli v tom nástroji, který jste použili, je něco z těch indikátorů, o kterých mluvil pan Půček. No, jestli to dokážete sledovat. Indikátory tam nejsou. My to řešíme fůru věcí tak jako v podstatě intuitivně. Neměříme to, nepočítáme to. A jako právě tím, že bychom potřebovali buď to teda na to externistu si najmout, ale to jsou nějaký peníze, nebo vyšlenit někoho na nějakou, já nevím, pětinu úvazku, ale ty úředníci, my tam máme 4 úředníky na 3300 lidí, těch počet těch agent, který na nás povinně zahrnuje, prostě stát i město neustále stoupá, ty lidi už jedou na doraz, ale zase jsme, jak to tady říkala paní Jandová, tak jestli jsou všechny městské části jako odrbávaný od toho magistrátu, tak ty okrajový malý jsou odrbávaný třikrát, protože my jsme financovali z takového malinkého balíčku, který byl kdysi myšlený pro pár lidí, kteří tam bydleli, ale jak se všude do těch měst, do těch okrajových částí nastěhovalo strašně lidí, tak balíček se nezvětšil a počet lidí stoupnul třeba čtyřikrát. Jo. Jsem o tom zrovna dneska mluvila s šéfkou magistrátního rozpočtu paní Napornickou hodinovou diskuzi, že už to není únosný prostě. Jo. Takže my řešíme problémy takového jakoby pro nás zásadnějšího způsobu existence, než jsou zrovna teda indikátory. I když ty jsou do zásadní, ale to je druhá věc. Tak, ještě možná nějakým indikátorům, to je jako zajímavá důležitá otázka. Tak třeba naše situace je taková, že máme nějaký strategický plán toho roku 2030, tvořili jsme ho v roce 2012 a vlastně s panem Půčkem taky jsme teda vypracovali určitou sadu indikátorů, máme tam zhruba nějakých, já nevím, 40 jakoby klíčových indikátorů k tomu strategickému plánu. A protože jsme taky v místní agendě a v nějaké kategorii, chceme třeba postoupit i do vyšší kategorii, tak vlastně když už jsme ladili tu sadu těch indikátorů, tak jsme to už ladili podle kategorie A. Jo.
To znamená, nejvyšší. To znamená v té městské agendě, to znamená, co z toho se nám jakoby hodí do toho strategického plánu. Jo, nebo to nějak následně něco z toho vypadalo, že vlastně když už si jakoby vyhodnocujeme ten strategický plán, což nějakým prvním, druhým rokem se nějak jakoby koncepčně snažíme, tak už jakoby ty data tam jsou a už to jakoby můžou překvapit i tady do toho. Ale je to samozřejmě jako problematický a je to i problematický s tím jako, zase je to jakoby o tom podání, jo, protože když se můžu mluvit za kolegy, oni nemají problém s tím, že jim přijde x výkazů ze staťáku každý rok a tam prostě dávají nějaký data. Prostě jako beru jako nutnost, že se to prostě musí. Ale jak máme skoro jakoby podobný data chcete, aby vám vyplnili k tomu, aby vám hodnotili rozvoj města, v kterým jakoby žijou, v kterým jako chtějí fungovat, tak už to jako problém je. Jo. Takže dá se jim to jakoby vysvětlit, že vlastně ty data už zase někde mají, dávají a pak to samozřejmě musí někdo zastřešit, který jakoby víkend do těch dat šáhnout. No. Takže jako vždycky ty začátky jsou samozřejmě problematický, pak už nějakou tu ten zdroj, nebo víte, co už potřebujete, jako každý pracovník má přidělený určitý jako sadu dat, který by měl jakoby sledovat a dávat pak tomu strategickému týmu, takže pak už se to jakoby dá se dobře dělat. I přes nějakou třeba digitalizaci, přes ten dataplan, kde vám to už vlastně jako samo počítá, aby už vyplňujete jenom ty vstupní částky a vlastně je to i dobrá prezentace pak zase navenek, jo, že prostě máte takový nějaký vyhodnocení. Opravdu tady v tom se to jako hýbe dobře, v tom jsme dobrý, tady v tom jsme špatný, takhle dneska něco dělat. Já, jestli mohu, tak u nás byla velká diskuze vlastně v minulém, předminulém roku při přípravě, při tvorbě strategického plánu. Jsme se dost, pan Schremer u nás pomáhal, to musím říct, že nám se strategickým plánem hodně pomohl, že právě byla velká diskuze, jak nastavit tyto indikátory, že to byl takový souboj dát nějaké praktické, jednoduché, které budou snadno zjistitelné, aby to úřad moc nezatížilo a tudíž jsme se dostávali, trošku jsme se odchylovali od té sady navržených indikátorů, takže to byl nějaký kompromis a vyhodnocování nás teprve v podstatě čeká. Je to vždycky ta v podstatě to, co říká paní starostka, že ten úvazek pro toho, kdo se zabývá tou místní agendou a strategickým plánem, že to má většinou jenom na část svého úvazku a pokud jako třeba my jsme se, my to máme v oddělení, které zároveň získává dotace z Evropské unie a jiných zdrojů, takže pokud se třeba objeví velké příležitosti pro získání dotací, tak to trošičku jde stranou, tak třeba u nás se to teďka dohání, aby jsme tu splnili to, co ta agenda chce, protože se nám zase třeba podařilo získat na zateplení 100 milionů a rozjíždí se zateplování škol a tak dále, tak prostě po určité období všichni se věnovali spíš těm dotacím, protože prostě nemůžou se přibírat další lidi jenom na třeba období půl roku, že je jiná práce, ale nemělo by to tak být. Je pravda, že pokud se to myslí vážně s tou agendou a chce se postoupit do nějakého vyššího stupně, tak určitě to musí být pro ten úřad priorita, které se věnuje. Na druhou stranu my už v roce 2010 jsme si udělali pro sebe takové indikátory, proto, aby jsme některé věci sledovali, jako třeba, já nevím, rozsah změn územního plánu, které prošly ze zeleně na stavební pozemky, naopak i opačným směrem, že tam máme fabriky a tzv. Brownfields, které přecházejí třeba na bytovou zástavbu a na nějaké komplexy třeba kancelářské, takže vlastně se nám někde stává, že se nám naopak i přibývají ty pozemky, které jsou konkrétně potom zelení, nebo mění se ta kategorie toho územního plánu. Takže nějaké takové indikátory jsme si nastavili pro to, aby jsme spíš mohli víceméně posuzovat, když se dohadujeme, jestli tím, že se začínají zastavovat pozemky, které léta byly stavební, protože ty okrajové části nebyly dlouho pro developery zajímavé a teď se k těm pozemkům
vlastně vrací a začíná i na nich stavět, tak vlastně jde takový spor, jestli se tím pádem staví v zelení nebo ne, ale jsou to stavební pozemky, takže třeba jsme takovou věc považovali za důležitý i pro tu osvětu opravdu sledovat, jak se to mění v té kategorii té zastavitelnosti a ne. Takže víceméně jsme některé ty indikátory použili a chceme to každé 2 roky nebo 4 roky se snažit prodnávat a možná to vlastně splyne s tou místní agendou a bude to součástí toho. Ještě chci dodat jednu větu, to je, protože to je opravdu klíčová záležitost, to je, že je strašně důležité, aby ty obce a městské části využívaly standardizované indikátory, protože to pak umožňuje nějaký benchmarking a mezi nějaké srovnání a ta metodika, která vede nebo je schovaná za tím indikátorem, pak umožní skutečně to, co si myslím, že třeba v městské části nebo v Praze je strašně zanedbaný a je to potenciální velká výzva pro magistrát, aby těch 57 městských částí uměl řídit i na základě nějakého benchmarkingu, protože my ty data od té Prahy nedostaneme. My je reportujeme účetnicky, oni mají kde co, ale my pak nedostaneme to srovnání, jak si stojíme. A když pak řeknu, i ten indikátor není pak všemocný, protože my jsme udělali teď v tomto roce 2, udělali jsme indikátor mobilitu a udělali jsme spokojenost. V 35 realizovaných obcích jsme u spokojenosti asi na 6. místě a tam jsme byli jakoby v pohodě. A skončili jsme na posledním místě mobility a zjistili jsme, že z městské okrajové části všichni jezdí do Prahy. A teď, když to začnete analyzovat, tak zjistíte, že ono není možné říct, že jsme na tom špatně. Protože jenom ten indikátor, respektive ty podmínky, jak je Praha, jak vznikla, zkrátka máme to za tím zaměstnáním hodně daleko, protože městská část nemá pracovní místa, ale když si to takhle jako všechno rozeberete, tak v rámci té udržitelnosti vám to řekne jednu pravdu, která je neměná v tom jednom roce, že vy musíte vybudovat pracovní místa, abyste tam zaměstnal lidi v lokálním prostředí, abyste snížil třeba dojezdovou vzdálenost. A to je pak v tom horizontu těch desítky let asi to klíčové, co by se mělo s těmi indikátory pracovat. A na konkrétní otázku, protože řada z nás používá pana Kučka jako konzultanta, tak i městská část 21 používá některé indikátory, které on tady zmínil. Já bych ještě k tomu, jestli teda můžu taky se zapojit do diskuze, protože pár těch místních agent občas jako takhle navštěvuji a vidím prostě, jak jsou tam daleko a podobně, tak mě trošku překvapilo právě, jak relativně málo ty úředníci s těmi indikátory dokážou pracovat. To je teda velký problém a tady by to chtělo skutečně nějaký jako i určitý systém vzdělávání těch úředníků. Jo. A plus potom samozřejmě to, aby jako jejich vedení teda bylo důsledně, jako je k tomu vedlo, protože tím oni vlastně získají povědomí o těch trendech, kam vlastně ta obec směřuje. A to je taky problém toho, že zatím, co je ten systém těch místních agent u nás, tak zatím ty kritéria jsou braný, více to bylo jako po té formální stránce splnění těch určitých záležitostí, ale nebylo to až tak do důsledku toho, jestli skutečně dochází v tom místě k udržitelnému rozvoji tyto indikátory vlastně ty kvality, což jsou vždycky jako nejobtížněji teda vlastně zjistitelný nebo nejobtížněji hodnotitelný a podobně. A to by mělo být i právě obsahem té nejvyšší kategorie A, kde zatím jsou ještě teda v tom dost velké mezery. Co tady pan kolega říkal právě z Litoměřic, tak si myslím, že to je ale jedna z cest, kterou tam oni jdou, to je to, že oni vlastně tím nakrmějí ty počítače a ty si to budou dělat sami, nebo teda sami, ne, sami samozřejmě, ale že mají potom ten strategický tým, který tohleto bude vlastně jako potom celkově asi hodnotit. To je teda jedna z možností, kterou bude asi potřeba hodně využít, protože je fakt, že na druhé straně pro ty úředníky je tohle něco navíc, s čím nejsou zvyklí a tak dále, a je
to vždycky problém. Pokud mají nějaký, jakože to většinou, kdo jste kdy v takovém úřadě někdy pracovali, nebo tak, tak víte, že prostě potom se nehledí na nějaký ty věci, které jsou dlouhodobé, ale prostě je to řešení všeho, co hoří tady to nebo tamhle to, a tomu se věnuje. To je ten problém. A tady pokud je ta výhoda zase, že oni mají třeba ten strategický tým, který tohle to potom hodnotí, tak ty samozřejmě už se potom jako to mají za svůj úkol to dodělat. Vlastně. On vlastně jakoby v rámci toho týmu každý má jakoby, no. Každý jiný tam to má metodický list, no. Tam je prostě kdo má za to zodpovědnost, jestli ho sleduje jednou ročně, třikrát ročně, kde bere data, od koho je bere. No. Jaký je velký ten tým jenom teď? Cože? Kolik lidí to? Tak strategický tým, no jakoby, když tam nedáte jenom ty garanty těch oblastí, když tam dáte jakoby i ty politiky, tak je to dohromady tak 15 lidí, ale jakoby to jádro je těch 5, to znamená 5 garantů, 5 prioritních oblastí, no. Takže další dotazy, prosím, pan kolega. Já bych měl na pana inženýra Kusáka. Já jsem člen ekologické komise ČSSD, jo, a projednávali jsme tam asi od roku 2004 podporu obnovitelných zdrojů. Jo? A já jsem navrhoval, protože znám tady dost problematiku republiky, tak jsem navrhoval právě ty hlubinné geotermály, ty 5-kilometrový vrty. No. Samozřejmě, že uspěly hlavně fotovoltaické návrhy, že jo? No. A biomasa. Jo? Teď jsem si přečet na internetu, myslím, Ecolist, tak tam spočítali, že na fotovoltaiku a na bioplynky se doplatí na dotacích za těch zhruba 20 let 670 miliard. No a já jsem potom už teda jsem sám za sebe, dával jsem to panu Dlouhýmu, dával jsem to panu Šemrovi kopie, dal jsem v roce 2006 na pana ministra průmyslu a obchodu, pana Urbana, návrh, aby se tyhle ty vrty udělaly v těch oblastech, kde je to nejvýhodnější v naší republice, to znamená jižně od Ostravy a v té podkrušnohorské pánvi. Jo, tam jsou ty nejmělčí uložení. No samozřejmě, že vyhrála ta lobby, ta plynová, no, že je plyn a tohleto, a vemte si dneska, je tam ten konflikt Rusko-Ukrajina, no a oni si myslí, že ten plyn můžou vyškolit teroristy a ty teroristi to vyhodí do vzduchu a ty zásobníky samozřejmě chvíli to bude trvat, no a, jako, a už ta situace bude napnutá. Vždycky je lepší vyrábět si potraviny doma, nedováže, to jsme tam taky prosazovali s inženýrem Valentou, samozřejmě, že no, by mohl pěstovat řepku a kukuřici na biomasu a kýle vohliny, že jo. No a samozřejmě, že je lepší mít ten zdroj té energie doma, než to dováže, teď jako to globalizace, no Klaus, no, no hrůza. No. No, já myslím, že pan inženýr vám řekne k tomu geotermálu, jaký mají s tím zkušenosti. To mám o sobě řekl jako teda úplně jako kolega, který tady měl teda pan ten přednášet, ale bohužel musel na jedno jednání ke geotermálu, tak jsem mu zaskočil. Ale ten byl asi řekl jako podrobnosti, ale prostě nevím, jakoby, jakou máte otázku, nebo co chcete slyšet. Vlastně ten projekt, teda dlouhodobě připravujeme, to asi víte. Prostě, no nevědí, většina lidí jo, tady neví. Takže připravujeme ten projekt, no měl by být hlubinný asi do 5 kilometrů. Podle propočtu, podle projektu by se na něj mělo tepelně napojit asi 80% domácností. A projekt je vlastně připravený a vlastně už jedeme asi tak čtvrtý, pátý kolo vlastně v jiném operačním programu, kde nejdřív jako to vypadalo, že tam by to bylo možné to podpořit a tak dále. Takže teďka vlastně, co děláme pořád už, jakoby další dobu je schání těch financí, v podstatě dotačních. Hmm. To je to, co řeknu teďka. Nejnovější kvůli... Asi 2,5 miliardy, že jo? Nebo přes 2 miliardy, jakoby ten rozpočet, no, ale jako je to rozfázovaný. Teďka vlastně první fáze je ta, že by byl pouze ten první vrt, který je do 2 kilometrů, že by se dovrtal do 5 kilometrů, ještě jako výzkumný projekt, aby se tam ověřily ty parametry a tak dále. A podle toho, jaký by byly ty aktuální parametry, tak by se buď rozhodl, jestli teda ten projekt dál je schopný jakoby realizovat tam do té komerční fáze, anebo jestli teda to bude pouze výzkumný projekt a tím to jako končí.
situace. No. A samozřejmě s tím, co říkáte, to samozřejmě souhlasím, my to máme i v tom strategickém plánu, vlastně máme jednu prioritní oblast energetiku, vlastně energetickou soběstačnost, nějakou nízkouhlíkovou ekonomiku. I vlastně v energetickém plánu města máme prostě namixovaný do toho cílového roku ten podíl tak, aby jsme maximálně využívali ty obnovitelné zdroje v místě. Oproti tomu, že úsporama energie a vlastně ten podíl nebo ten podíl v tom mixu těch neobnovitelných zdrojů, které ho ještě nějakou dobu budeme muset dovážet nebo prostě brát zvenku, tak aby se minimalizoval, tak je to chápeme jako nějakou dlouhodobou cestu té soběstačnosti. Takže ještě jsou nějaké dotazy či náhledy? Tam pan kolega vzadu ještě se hlásil, tušíte. Jestli mě budu potravovat, protože jsem dal taky ukázky na ty odpady. Přitom, jak jste o tom mluvili, tak no. Trošku bych nesouhlasil s tím, co říkal pan inženýr Roušar, že to je generační problém. Já jsem se moc odpady nezajímal, ale zaujalo mě to, jak to dělají v Německu. Před 7 lety jsme se zastavili na parkovišti před jedním supermarketem v městečku pod Novou Javor naproti Železné Rudy. Zarazilo nás, jak tam mají 18 kontejnerů, měli, to je 18 kontejnerů, každý na jiný druh odpadu. Bylo to zorganizované tak, že když někdo vyjížděl do toho parkoviště, tak jel kolem Zastavil, nedávno jsme tam se zastavili znovu, přijich tam je 24, ale nebyl tam žádný nákup. Pak se to srovnává s tím, co jsem viděl tady. Když začal přijdený odpad, docela ti, co užívali, tak docela třídili pečlivě, když se navzájem nepromíchávaly ty hmoty. Dneska je to tak, že tam sypou úplně všecko. No to jo, tam v těch stavební suť, kde jak je odpad z podnikatelské činnosti, míchají to. A protože já v současné době bydlím ve svém rodišti, tam co bydlí pan Gott teďko, a mám ty kontejnery v dohledové vzdálenosti. Od baráku je to 40 metrů. Baráku polovina je takový starců a kvará polovina mladých lidí. Z těch mladých lidí za celý rok tam nehodí nikdo nic. Když se kopnu do popelnic, tak je to všechno narvané snadno oddělitelným odpadem, který tam stačí do toho asi. To je ještě větší problém, podle toho. Ještě z těch starších. Ti mladí to nedělají. Sídlel tam známý designerský studio Najman. Ty dívenky, ty měli igelitovou tašku, rozřezaný papír, a myslíte si, že vysypali z té tašky igelitový do toho papíru a hodili ji do ty umělé hmoty? Ne. Také jak to bylo, to tam hodili. Já jsem pak ze zoufalství, když jeden blbec tam navozil kolečkem stavební odpad a nasypal to do všech kontejnerů. Tak jsem se potom vrátil z práce, večer za tmy, když jsem zbabělec, tak jsem to z toho pečlivě vybabral. Zase jsem to tam pětý nosil, nasypal jsem mu to přes krok. Když už se mu dosvítilo, tak ten rok se to tam nevrátil. To tam výchova, ale to je ve výchově. Už se to tam udělal já, potom asi ty, co to svážejí, se slitovali a odvezli to. Já nevím, jak to ti Němci dělají. My jsme se jich opatrně začali tahat a koukali na nás, jako Martani přiletěli. Pro mě je to naprostá samozřejmost. Vy říkáte, že je to učení ve školách. Já už jsem hodně školství vzdálen. Já nevím, co jim tam říkám. Ale nějak se to prakticky neprojevuje. Teďko ještě v rozhlase jeden čas, myslím, že to bylo letos z jara, kdy byla taková hodinová diskuze a mluvilo se i o tomhle. A třeba hmoty umělé, které se třídí do jednoho kontejneru, se potom, aby byly využitelné, by se museli znovu vytřídit. No právě. Ty jednotlivé druhy umělé hmoci. No a to zase říkám, jo. A tam ten odborník na to prohlásil, že
na to nikdo není. No tak když se to nedá použít, tak něco se rozdrtí a použije se to na jako recyklovaná stavební hmota, se z toho udají třeba dlaždice a podobně, a ostatní se spálí. Tak když to ty lidi slyší, tak je to demotivuje. A co, abych to tam nosil, tak to narvu do toho. No právě, no, to je problém, to není jenom o tom. No, tady není tak. Tak to, no. Ta koncovka. Já nevím, jak to dělají v zahranicí. No takhle, jak to prostě, že mají postih a že musí to přesně návod do určitých návodů. Žádný, že tam vyjde. Že se spoléhá na někoho, nejde se spoléhat. Aby byl i dohled na to. A zase, aby jsme se poučili o těch, co to dělají už dávno, dělají to líp. No, to je právě to. Já se omlouvám, jestli jsem se vás dotknul, protože já jsem řekl pohled městské části. Protože v té městské části máte rozdělené nějaké kompetence a tahle ta věc je spíš, jsme v jednom městě, takže ta městská část tam a celá Praha je jedno město a tenhle ten koncept by měl být celopražský, protože jinak si myslím, že by to byl systém, který by byl velmi chaotický. A já v naší městské části, protože my jsme zrovna městská část, která je asi možná nejvýhodnější, že počet na počet obyvatel, to je 10 000, který má ulic na desi, tak máme nejvíc sběrných tříděných odpadů umístěných v naší městské části. Takže my jedeme takovým tím indikátorem. My bychom tenhle trend chtěli držet. Chtěli bychom, abychom stále v té Praze měli ten kompromis na počet obyvatel, co možná nejvíc těch sběrných míst a příležitostí, kde to lidi můžou odkládat. A já registruji skutečně jako velkou edukaci, že se školství na to hodně zaměřuje. A tak neberu to paušálně, protože jsme různí a někteří to dělají tak, jak povídáte, ale obecně ten trend, myslím si, směřuje k tomuto. A když si jako uvědomím, že třeba i naše rodina má velkou potíž, abychom ten zbytek malinkatý jednou týdně, jednu hromádku, který je nevytříděný, aby jsme dali do prázdné popelnice a my nemůžeme tu popelnici změnit na méně četnost než jednou za 14 dní, tady v Praze vám to neumožní, tak vlastně ten systém je trošku nastavený proti tomu. Ale myslím si, že zase naopak ten systém, o kterém vy mluvíte v Německu, je daný nějakou ekonomikou, že to je to třídění a ta separace těch jednotlivých druhů je pro ty sběrné firmy, které to dělají, tak výhodná, že můžou do toho ty věci investovat. A já musím říct, že třeba popelnice na kartony za posledních let jsme doplnili do všech těch tříděných oblastí, které máme, takže se tam vlastně penetrují postupně i ty různé druhy, takže za ty čtyři, za pět let jsme doplnili a děláme s čím každým rokem penetraci na bioodpad, protože jsme velková čtvrť, který má hodně trávy, takže se snažíme i ten bioodpad kumulovat a odvážet, takže děláme hodně sběrné velké kontejnery, aby v sobotu byly někde umístěny na ten bioodpad, ale obecně to, co já říkám, že ty školy, jenom to hodnotím jako fakt, že ty školy se tou ekologií a toho tím tříděním zabývají, ale ten koncept musí být pražský. Ta městská část to nemůže přeskočit. Já jestli tak, můžu, já mám dceru v Německu, ale dál od hranic kolem Dortmundu a musím říct, že ten systém tam taky není jednotný, že se přestěhovala, já nevím, 60 kilometrů a má trošku jiné popelnice před barákem než v tom druhém městečku, takže není to ve všech těch městech stejné a u nás vidím spíš problém, že v těch sídlištích bych řekl, že se docela třídí, protože ty domy si hlídají i ten směsný odpad, docela se tam staví takový klece kolem těch kontejnerů, protože se vlastně hodně rozmohlo to, že drobní podnikatelé nebo podnikavci rozváželi svůj odpad do cizích popelnic a ty domy se snaží vlastně uspořit a je to velký objekt, takže jim nevadí asi jednou za 14 dní nebo každý týden ten dům to naplní a docela si hlídá, aby vyvážel ten směsný odpad co nejméně.
spíše problém, že nejsou kam dát ty stanoviště na tříděný odpad, jak se s tím nepočítalo, takže se řeší, jestli se to postaví na zelení, musí tam být dobrá obslužnost dopravní, tak se ty místa hledají špatně a když pak přibude nějaký kontejner na další komoditu, která by byla potřebná, tak už to leckdy není kam dát a v tom vidím problém u těch lidí, kteří naopak chtějí třídit a chtějí začít třídit hliník a elektromateriál a bioodpad a tak dále, že v těch sídlištích je to problém a asi to nikdy nebude mít nikdo před barákem, bude to o té ochotě to někam nosit a aspoň, aby se našlo to místo, kam to bude odnést, když už člověk teda chce mít doma těch krabiček víc a prostě třídit. Je to těžké v tom veřejném prostoru to umístit. Tak prosím, měl bych posunout otázky udržitelnosti měst, obcí trošku jinam a sice dílnou součástí je krajina. Tady jsme byli před týdnem pan Martiš, pan Zema, já, nevím, jestli ještě někdo na ministerstvu kultury na kolokviu nebo semináři, já se jednu, k 10. výročí Evropské úmluvy o krajině. Když tady padlo slovo biomasa, tak jsem si okamžitě vzpomněl, jaký to je průšvih v krajině někdy a tak dále. Znám jak trošku Prahu, tak znám i Litoměřice. Tam nevím, jsem tam dlouho nebyl, protože jsem územní plán dělal před 30 lety. Ale no na to se zeptám, jak s tou udržitelností krajiny se utíkáte, jaký vy jste hovořil o tom, lese to je dávno, Slivenecko je taky. No, my se snažíme třeba, ve Slivenecku je extrémně málo, my jsme obklopeni na severu vlastně v Rokopské rukolí, na východě a jihu je Radotínsko-Kuchelský haj, tak samotný katastr Slivence a Holině je téměř bez lesí, tam je asi na 3% je, nebo tedy byly lesy. A zbytek jsou většinou pole, odkud teda, kde se pěstuje řepka v poslední době, monokultura totální a vane na nás prostě v době, kdy tam zrovna ta řepka není, jsou západní větry, tak potom tu jako vane docela velký množství prachu na ten Slivenec. Pole není žádný biotop, u který by bylo zastán. Takže my se snažíme ty pole změnit právě na třeba to biocentrum, ty biokoridory, to má všechno velký význam. Já už se toho nedočkám, protože když to vyroste, jsou tam pozemkové úpravy, takže v rámci toho se to podařilo, vysázelo to ministerstvo zemědělství, respektive teda pozemkový úřad. A myslím si, že to časem bude tu roli svou určitě plnit. Jako, ono, tady je problém v tom, že v té Praze je strašně málo lidí ochotných prodat vám pozemek na zeleň za nějakou rozumnou cenu, protože všichni čekají, že když ne z této politické reprezentace, tak z nějaké příští vymandelí změnu té zeleně na stavební pozemky a proto vám to nikdo nechce prodat za nějakou, já nevím, přiměřenou cenu. No. Takže to je hlavní problém, kvůli čemu to vázne, ten třeba zelený pás kolem Prahy, o kterém se mluví už prostě strašně dlouho. Že? Ale po těch drobných krůčcích mě se teda podařilo v tom, bohužel konceptu územního plánu, který byl schozen, téměř celý katastr Holině, taková malá vesnička hezká, prostě zazelenit v tom územním plánu a velkou část Slivence. Jo. Ale nevím, co z toho zbyde v metropolitním plánu, Zatím jsem od nich neviděla jeden jediný výkres, prostě já nevím, jak to bude. Tvrdí, že to bude, že to zachová. No mají vyhodnocení, bylo to. My bychom právě naopak ten metropolitní plán tvrdí, že to město se nebude už dál rozdískat. To třeba pro nás je důležitý, aby jak jsme už kreslili ty svoje lokality, tak jsme si je už tedy nakreslili a nakreslili jsme si je tak, aby teda ty naše dvě vesnice zůstaly vlastně v těch obrysech, kterými jsou. A pokud by se tenhle koncept držel, tak je to správné. Zrovna tak, když se projednával koncept Břehů,
Vltavy, což je určitě dobrý krok, tak jsme upozorňovali na to, že my máme přírodní park Modřanská rokle, Modřanská rokle, Choloupice, člověk to říká furt. A to je třeba, by bylo pro nás důležité, aby se přešlo ke koncepci těch aspoň přírodních parků, protože tam by se právě tohle to mělo řešit minimálně aspoň na půdě, která je ve vlastnictví městské části nebo hlavního města Prahy, aby se ty pole, které navazují na tu obytnou zástavbu, převedly třeba na ty louky, protože tam jsou i jezdecké oddíly a tak dále, mělo by to sloužit přírodní rekreaci a to město to potřebuje a bylo by to i příjemnější pro ty obyvatele. Takže tenhle koncept by byl určitě důležitý a mělo by se v něm pokračovat a ta koncepce by měla mít pak nějaký další stupeň, aby se nějak i pak na to území rozdělovaly ty finanční prostředky na tu údržbu. To si myslím, že by pro nás, pro všechny bylo poměrně důležité. Třeba my asi nepotřebujeme tolik sázet les, protože my zrovna máme tam těch lesů několik, ale určitě jsou místa, protože tam nově ten okruh a podobně, tak tam je nasázeno plno takových těch větviček a potřebovali bychom, aby právě teda došlo třeba k oddělení toho okruhu a nějakou zelení, ještě tohle to doplnit a pak hrozně moc opravdu, aby ty pole se převedly spíš na nějaký pastviny, na nějaký takovýhle ty, a pomohlo by to podle mě té Praze i prostě té příměstské turistice, rekreace. Jestli teda za nás ještě můžu říct, tak pan řekl asi víc kolegyně z územního rozvoje. Tam jenom takové dvě poznámky, co k tomu můžu říct. Já, my tam vlastně máme nějak posledních x let takový stabilní počet obyvatel. Nejsme spíš to bývají, to asi díky výzkusky té Prahy, takže tam není žádný enormní tlak na nějaký jakoby rozširování toho intravilánu toho města a tak dále. A ohledně té biomasy, my jsme tam měli nějaké nabídky nebo zkoušeli jsme právě v rámci nějakých okolních pozemků dělat si nějaké i ve spolupráci s výzkumným ústavem krajinářských a okresné zemí, nebo jak se jmenuje, MUKOS, nějaké studie právě na nějakou cíleně pěstovanou biomasu a využití, tak my tam jako na to podobné podmínky úplně nemáme, no, máme tam prostě suchou půdu, tam by to úplně nerostlo. Takže tam jako já teda ze své pozice možná by kolegyně, já tam necítím žádný fakt na nějaký jakoby, neudržitelný nebo nějaký nehorázný využívání tý krajiny. Tam byly na těch svazích západně od Litoměřic sesuvná území a i nějaký splachy tam, když si byly, třeba si pamatuju, dokonce tam přívalový dešť, to byl nějaký. Dítě, ale to jste asi byli ještě. No, to, já jsem tam třeba. U země analytických podkladek o tom jiném ohledně Litoměřic, ano. Já se omlouvám, já už opravdu musím. Já myslím, že už dáme asi jenom poslední jako příležitost, pokud ještě někdo by se chtěl na něco zeptat nebo vyjádřit svůj náhled. Pokud ne, tak já si ještě jenom tolik, že si myslím, že velmi důležitý v souvislosti s vaší otázkou je sledování těch indikátorů právě v této oblasti územního plánování, toho využití území. A to musím říct, že některá ta města se tomu dost brání. Z toho prostého důvodu, že oni chtějí prostě tvrději, že oni prostě ten rozvoj a tohleto. A že oni, jo, že prostě vidějí ten rozvoj hodně kvantitativní. A to do budoucnosti právě třeba při hodnocení těch místních agent 21, tak tam jsme dali takový příklad právě v případě třeba s Rodimi, kde vlastně oni to dostali jako podmíněně, tuto Ačko, to nejvyšší, právě i z tohohle důvodu, že tam jako mají velký ty rozvojové areály, tudíž potom jim vycházejí špatně ty indikátory, že jim vlastně, že se zdvojnásobovali, jo, a takový to, ty zábory, což je malé, zvlášť tam na ty první a druhý třídy kvality bonity.
Ale myslím si, že do budoucna tohleto bude potřeba velmi sledovat, zvlášť takhle u těch příkladných měst, aby byly příkladem i pro ty ostatní města. Takže jestli už nemáte nic, tak já bych poděkoval tady všem vám, kteří jste zbyli až do konce, jste vydrželi. Doufám, že to bylo přínosem, pro mě aspoň ano. Je to vždycky dobré si takto vyměnit jako zkušenosti. A že zase vidíme, že přece jenom i v této oblasti se něco děje, zvlášť na té místní úrovni, a to je velmi důležité. Pokud se to podaří takto, tak postupně se potom snad dotlačí i ta lokomotiva toho celého státu k něčemu jako udržitelnější. Postupně, Honzo, jen si zase, když si to porovnáváme, co bylo před 20 lety, a dneska, tak přece jenom tady určitý ten vývoj je. V něčem je samozřejmě mínus a v něčem je zase plus, ale tady v těchto snahách třeba je jednoznačně plus, že jo. I malé kručky jsou důležité. Tak, i malé kručky jsou někdy důležité. Takže děkuji a příště teda, to jsem jako říkal na začátku, příště budeme mít v té Radě vlády pro udržitelný rozvoj, jakožto teda znovu ustavenému tělesu. Tak hezký večer.